No. A vybrali No, se navíc je to starci? diamant proti goldu, takže. No ne, tak Dragnor hraje na platinu, ale neměl vůbec teď čas tuhle sezónu, takže de facto se tam ani nedostal. I tak je to prostě o ligu níž. No a zase na druhou stranu Pišta je čerstvý diamant, takže si myslím, že jako šance by tam byly na obou dvou stranách. Akorát, jak říkám, no, asi spíš bych řekl, že ten Dragnor bude méně rozklikaný a že Pišta naopak teď hrál hrozně moc v poslední době, takže určitě bude mít dost toho. Já si pak musím na příští hru asi vyměnit overlay. A nebo to necháme, takhle uvidíme. Takže vlevo nahoře. Guildhall SC2 Pišta, jakožto Teran. A Deacone, toho vpravo dole. Pravo dole, ošklivý zerg Ošklivý Dragnor. Všichni zergové jsou oškliví. Jsou co, ty je. Jsou takový divný slizký, ty je. Furt tady šířej creep, fuj. Kde pak, ty je. Nějaký larvy, vajíčka tady furt praskají, ty je. Ty je, jako jestli není rozklikaný, tak ten půl, jako z mýho pohledu. Tak je to BO3, no, takže uvidíme. A já myslím, že Dragnor Most Titans ty ten půly nedělá. No nedělá, to by nedělal toho Overlord. Ne, jako obecně, že je moc nedělá. I když je to BO3, takže uvidíme třeba. V té další hře se pak pokusí o nějakou takovouhle agresi. Zatím si myslím, že půjdou prostě oba dva do makrohry úplně jednoduše. Tak vzhledem k tomu, že nevíme, co si vybrali z mapy, tak těžko říct. No jo. Akorát mě docela... Jo, jeden Overlord, druhý Overlord. Jo, takže v pohodě. Než tam dojede, tak to chvilku trvá. Gas. Pišty. A já bych řekl, že celkem standard. Popravdě jsem ještě neviděl Pištu hrát proti Zergovi. Tak to bude standardní Reaper Opening versus ty, že jo, versus Hedge Forest, což je tak já jako, hodně odvážný. Uvidíme, uvidíme. Tři těžiči na gasu. No a Dragnorovi už se staví ten půl. A Pištovi už se jede první lípra. Takže co s tím? Ten už má rally point až dolů, do báze. A otázkou asi bude teda, kolik Dragnor udělá těch původních zerglingů. Rozhodně tam už těží gas, takže speed bude asi následovat velice brzo. A Reaper je na cestě. Otázka spíše, jak moc Dragnor bude panikařit s dronem. No, staví si první čtyři lingy, což je takový, řekl bych, standard. Mezitím Pišta už rozjíždí faktorku, přidává reaktor k Rexum. No a hele, pěkný suram na toho, to jsem nečekal. To jsem nečekal, že ten Reaper zařve takhle rychle. S tou dronou si Byl tam docela pěkně ultimátně pomohl. posraný. Cože? To ultimátně pokazil, to To nejde je říct. ono. Akorát teď Dragnor ještě těží jenom dvěma dronama na tom, na gasu. No, nevím, jestli si to všimla, jedna mu tam určitě umřela. Neumřela. Neumřela? Tak co se s ní stalo? Jenom minerále. Já nevím, ale těží jenom dvěma, jo. OK. Takže co, faktorka... Faktorka, CCčko a hele, vypadá to, že ty Pišta to má nějaký rozhozený, takže tady musel chvilku čekat, než tu faktorku přehodí. Že mu to úplně nevycházelo. Raxi další. No a první dva helioni na cestě. Teď bude teda otázka. Zrovna tady ty helioni jsou o ničem, tady ten vol se dělá strašně jednoduše. To je za předpokladu, že Dragnor udělá vol. Tak asi by měl, že jo. Už tam staví ty jeho čembry, takže by to snad mělo být dobře. A postupně by měl začít šířit creep ty dva helioni, jenom dva, je další dva ve výdobě oka. Takže čtyři helioni budou. Což Dragnor určitě viděl, protože měl zerglinga na Xel'Naze.
si myslím, že drží docela pěkně. Akorát teda oba dva zařvou na ty helioni. Mezitím se dostavila Vol. Dragnor si přidal nějaký gasy. No. A nemá tady toho nějak jako mimo těch kvínek? Asi by to mělo stačit na ty čtyři heliony. Na ty heliony to stačit bude. Myslím, že by mohl Pišta potom jít do nějaký agrese, protože to se přesouvá. No a helioni, když se snaží tady něco upéct, tak jim to moc nepůjde. Ty tři kvínky to no, ale jo, v pohodě jo, zvládnou. No a Dragnor dělá 20 lingů. To je docela dost. Co se mi docela nezdá, že vůbec nešíří creep. Takový docela zvláštní. Málo saturovaný báze, to je větší problém. Jakože speedlingové jsou fajn, ale... No, teď budou asi odpustit. No jo. Tam jich pár pěkně umřelo. A Pišta mezi tím přidává něco, nepřidává. Zatím pumpuje mariňáky, co to jde. To se mi docela divím, že nepřidává to. Starport. Juni. Já už ho tam má nakliknutý. Tak jo. Takže taková standardka, no. Teď uvidíme, kdy Dragnor půjde na tu třetí bázi. Myslím si, že už by pomalu o ní měl začít přemýšlet, ne? No, Pišta to ještě nemá tak nějak šíleně saturovaný, to zase tak není tak zlý. To ne no, Pišta byl hodně, myslím, rozhozený na začátku, jak mu hlavně nevyšel ten Reaper. Tak se tam trošku překliknul párkrát. Mezitím Dragnor, Rouče, Baneling dnes se dostavili. Banespeed. Banespeed na cestě. To je dobré. A třetí hečka. Třetí hečka, začínáme šířit ten creep konečně. No. A první skupinka mariňáků se rozhodla vydat se dopředu. Si nejsem úplně jistý, jestli je naskoutoval, ještě neví o té třetí. Víš to zatím ještě o té třetí neví. Pokud si Dragnor nestáhne ty banelingy, tak to bude hodně smutný fight. Uvidíme. Jako na druhou stranu, kdyby se mu povedlo nějaký pěkný banelingy tam, kdyby šel... No, jenom že ty banelingy má tady nahoře a ignoruje je ve velkým. A on dobře dělá, že tahá aspoň teď, když tu na ten creep. Uvidíme, jestli budou nějaký ty... Teď to bude. Nebude. Když to viděl. Rozsplitovává, co to dá. Pěkný split, pěkný. Ale i tak mu to bylo ten slabší. Něco sice přežilo, ale s ním už si tady hlavě poradí ty douči a ty zerglingové. K tomu zbyl zerglingové, než se k tomu dostane něco, co to může ujílat. Jo. Jako ten split byl pěkný, no. Když se koukneme na unit loss, tak jako Dragnor ztratil o kousek víc. Já tam začíná mocně šířit ten creep. No já nevím, já bych se v jeho případě nezlobil za makro hedge, protože minerály na to má. Jako upgradema vede, takže v podstatě v klidu no. Pokud ubrání nějaký dropy a podobně nesmysly, tak jako si myslím, že hodně v pohodě. Jo, má na cestě Spyru, takže by to mělo být. A teď se tady vydává nahoru zkontrolovat, jestli Pišta už má tu třetí bázi. Nebo minimálně to tam jen tak lehce naskoutovat, zatímco Pišta posílá dva naložený medivaky. A to by si snad Dragnor měl všimnout přes tady toho Overlorda. Určitě. No, všimnout, otázka jestli si zareaguje. Pozor, no. Tím
nevidím žádný pohyb armády, takže si myslím, že si toho spíš nevšim, přestože tam měl over. No hlavně ty vole, on tady... Jo, a tady to bude bolet. Tam nemá vůbec žádnou vizi. Naspimovaný mariňáci, a on viděl přes tu přelnaku, to jako... Spíš prostě si to nedával bacha, no. A jestli teď se snipne ten Spire, to bude hodně bolet. Spire mu nesnipne. To je možná i chyba pišty, že měl jít rovnou po tom Spiru, než se snažit dávat dolů. Ajajaj, a už se začíná dropy. Na třetí... A Dragon to ztrácí. A znovu nahoru. No, pokud nevyrobí hromadu mutalisků, tak je v hajzlu. No, musí, no. Jako, to je jediná obrana proti těm medivakům v tuhle chvíli. A hlavně teď ho to stálo hromadu, ale hromadu dron, 21 dron zabitých. Teď dělá tu makrohačerku. Ale těch 21 dron bude hodně chybět. De facto celá mejna je mrtvá. No, tak to není problém. Pořád stačí akorát dodělat tu vězi tam, kam nevidí a přihodit si prostě teď ty mutaliska začít ho honit. Já nevím, no, jak on teď přidává dokonce další čtvrtou hačku. A ze zhora na něj už se chystá útok mariňáků a tam už začne jít do tuhýho, protože jestli Pišta to zahraje nějakým stylem, že pošle mariňáky nahoře a do toho drop do mainu, tak by to mohlo docela bolet. Tady toho Dragnora rychle uvidí. A ty mariňáci určitě nemají žádný problém to tady začít čistit. No je otázka, jestli vezme celou armádu, nebo jestli nikdy nic nechá vyset, že jo? Jo, a mezi tím, jak jsem říkal, už jde i ten drop do báze. No je něco celkem bez problémů, zatímco... Pěkně. Jo. Co je trošku blbý, že Pišta neovládal, nebo respektive nepokusil se snipnout tu čtvrtou, no. Dal tím Dragnorovi trošku času, neutekil na obě místa naraz. I tak šluhačku snipnul, takže... Takže teď se mu to hodně povedlo. Medivaky přežili, hačka je dole, mezi tím Pišta si dělá svoji třetí. Aha, dokonce začíná Drilling Claws, takže velice brzo uvidíme i nějaký mini. Takže se teda Dragon musí vyloženě bránit. Nějaký Bane exploze tady, ale není toho ještě dost. Ale jo, pojedu. Jo. Akorát pokud nezačne těžit gas ve velkým, tak je to hodně zlý. Chybí ty mutalisky, vůbec tady nevidím ty mutalisky. Mezitím nějaký banelingové se chystají tady zautočit na třetí. Pár těžičů to odneslo. Se ne nějak moc, ale aspoň něco. Tři no, tři a dvě muly. No tak ekonomicky na tom Dragnor pořád ještě líp, že jo. Akorát prostě potřebuje vyrobit hromadu mutalisk, kterou se střeloval ty medevaky, protože dokud to traduje minerály za minerály, tak je to v ničem. On teď staví hodně statický defenze tady a prvních 8 mutalisků je na cestě. No a ještě navíc špatný waypointu jednoho. Ale mezi tím se vydává Pištova další armáda ze zhora. A má tam poměrně dost medivaků, no, takže uvidíme. Jak s tím teď bude zacházet? No to je právě ono, on za chvíli bude mít v zásadě pro každou jednotku s vlastní medivak, to je špatně. Jo, a ten útok jde ze zhora krásně. Zase nějaká statická defense, no a vypadá to, že uvidíme velký střed teď. Nejsou tu žádný, ale žádný banelingové, takže... Nebude mít co tady bouchat, teprve teď tam nějaký začíná morfovat. Určitě je o pár vteřin později. Ty se ani nedomorfujou a řekl, že... Možná teď, ale domorfujou, to je. No, pojď. Akorát ty mutalisky, ty tam ztrácí hrozně moc a nestačí prostě. Nestačí na tu armádu, kterou už tam ztrácí. A je to vyřešení. To vyřešení, vypadá to, že to bude 1-0 pro Pištu. Vidí. Takže Pišta 1-0. Takže druhá hra bude na Derelict Watcher.
mapu, kterou už v roce 2014 doufám neuvidíme. Živý kapli z ledru? Jo, no, dneska jsem to četl. Tuhle mapu vykopávají, Belšír vykopávají, což mě teda trošku mrzí, popravdě. Belšír tak Belšír je taky starý, jak... Ale je fakt, že je starý, no, takže to asi jinak nešlo. A jsou tam tři úplně nové mapy, no. Nebo no, už tam doplnili ten Rush a GSL mapu. Jo, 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 dneska to vyšlo, myslím, nebo včera to vyšlo nějak později. Ale je to tam prostě. A... Ten Habitation to víš, že jo, to je ta mapa, jak hrála Battle versus Scarlet. A ty další dvě, ty si nepamatuju jména, ale je to takový, nevím, no, jako obrázky mi přijdou takový... Zatím jsem si neudělal obrázek, jestli to bude dobré nebo špatné. Co mě trošku vadí, je, že furt tam je Polárka a i ten Alter Zim mi úplně nesedí. V tom mapu... De facto myslím, že mojí nejoblíbenější mapou se v tuhle chvíli stane Jeonsu. Jo, mám škrtlou. Ty máš Jeonsu škrtlou, to je jedna z nejlepších map, tě. A nevím, pokaždý, když jsem si ji dovolil, tak, povolil, tak se tam objevil terén, který udělal akorát Reaper Rush. A skákal z jedné strany a z druhé, to je... Nevím, no. Hele, v každém případě máme tu pištu vlevo dole, nahoře Dragnora. A vypadá to, že budou mít začátek úplně stejný jako předtím, takže klidně můžeme pokračovat v té diskuzi o tom ledru. A nebo co ještě se nám tady to? Co ty přestupy, ty? Co? Nebo takhle, dneska máme, dneska je showmatch na Niva versus Scarlet. Na koho to vidíš? No, abych řekl, že na Niva ji vyčízejí úplně neskutečným způsobem. Myslíš? Já si myslím. Podívej se, teďka byl nedávno Showcraft Amerika nebo něco takovýho a Scarlett tam prohrála s jako s o třídu horším hráčem jenom proto, že prostě ten týpek na ní jel jeden čí za druhým, nebo aha, on. Aha. A ona to vždycky scoutla nějak blbě nebo něco. Může být, nebo ne? Spíš takhle nescoutla to vůbec. Je fakt, že jsem ji taky viděl párkrát prohrávat na ty číze, že jí to jako úplně nesedí. V makrohrách ho prostě umí, to je vidět, že to má naskillovaný, ale... A hlavně teda proti terénu, musím říct, že proti Protossu jsem ještě neviděl moc dobrých her. No, až budeš trénovat s MMA a s Innovation, tak se taky něco naučíš. No, to je, to na tom něco bude, čiže... To jsou dva teďka asi nejlepší terénní, že jo? Takže jí dávají kvalitní školu, no. To bych, to je... Kdyby měli ještě nějakýho kvalitního Protossa v týmu, tak si myslím, že Ace je fakt těžce nebezpečný tým. Tak teďka byl volný Deer, že jo? A já se divím, že ho zvládli urvat Maus. To jsem docela čuměl, jakože zrovna Maus Sport urvali Deera, tě. Na to jsem docela zvědavý, jakože... Tak podle jejich vyjádření má zůstat v Koreji, takže bych to viděl na nějaký partnership s nějakým korejským týmem. No, v každém případě první Reaper na cestě. Uvidíme, jestli si povede líp než ten v té minulý hře, protože ten dostal krutě. A vypadá to, že jo, vypadá to, že tentokrát bude trošku otravnější. No, zatím bych to shrnul, takže neumřel. Jako, zatím, že jo, byl otravnější, ne, se říct nedá. Zatím neumřel, což je pokrok oproti té první hře. CCčko, faktorka se dodělává, řekl bych úplně stejný build od Pišty a jediná změna, kterou jsem si všiml u Dragnora, že dával půl před hačkou. Ne, Pišta pojede něco asi jiného. Čemu druhou tu, když teďka chce jet Mineral Heavy jednotky. To je pravda, no. Myslíš, že by šel do nějakého mechu? No a bych čekal, že půjde spíš ten. A docela i Banshee. Jo, možná, že máš pravdu, no. Nějaká zbržděná panší, ale to má si scoutnet, jo. No, měl by mu to scoutnout. Měl by mu to scoutnout minimálně těma overlordama. Jako faktorka padá, bude na reaktoru, takže z toho se dělají klasicky heliony. A na Raxech se bude dělat techlep, takže možná, že jo, možná pak tam bude nějaký switch a nějaká obrana. Ne, switch tam nebude, na switch už je pozdě. Je, no, je to celý takový trošku zbržděnější, no, mi přijde. No, zatím druhý, nebo respektive tenhle ten Reaper stále. Tak možná to bude Helion drop, že jo? Možná. Ale jako tohle je pak... Teď už to nezvládl. Jo, husto switch. Husto switch, takže jedeme do menší. A bude s kloukem, anebo bez klouku? S kloukem, bude s kloukem.
Takže teď otázka na Dragnora, scoutneš to, uvidíš, anebo se necháš překvapit a klouknu tou banší. A tak ten Overlord je vyloženě kousek od toho, že jo? Jo, ten Overlord by to rozhodně měl naskoutovat, ale zatím se nevydává nikam. 7. minuta a myslím, že zergové scoutují mezi 7. a 8. zrovna tyhle ty věci. A Dragnor tady nemá ani pořádně připravenou vol. Mezitím si dělá Baneling dnes. Rouče na cestě, no ty budou celkem bez problémů bránit ty tanky. A pořád čekám první manší na cestě. Možná jí trošku zahlít tím Overlordem, ale pochybuju, že si toho všimnul. A než tak tam to dojde, může být jedno, že jo. On postaví tam tak jako tak dvě sporky a taky je v bezpečí. Jo, no já mám, aby je postavil, že jo. Banší na cestě, proč se ta banší stahuje? Protože tohle je krásný all-in, že jo. Baneling Crouch. Já už to vidím. Jak se to tady krásně řídí. A pišta evakuuje. Ale proč má ty speedlingy ty vole schovaný tady vlevo nahoře? No tak nic. Já jenom tam něco, na něco čekal, no. Teď bude otázka teda, kolik toho udělá, no. Ta mina tady dole je pěkně zakopaná. Jako musím říct, že pišta to zatím zahrál docela dobře. CCčku dal nahoru. A de facto tak záleží na tom, jak to Dragnor zahraje, protože jestli tam teďka navlítnout, jo, to bude kamikaze. Jo, to bude mina, au. No nic moc. Mohlo by to. Jo, zůstaneme stát na rampě. Tak a teď? Co? No, tak si tak, nevím. Já to sice prošel nahoru, ale... Jo, v klidu, pokud mu zdemoluje ty heliony. Toho bych se tak už mu stačí akorát posílat zerglingy. No ale žádný nevidím na cestě, ta mapa je dlouhá. Teď teprve. Navíc si může postavit dvě ty sparklory. Spory nesmyslný, aby se ubránil a je to... Už je tam staví. Tohle je horší. Už je tam staví. No a teď otázka s těma minama, no. Jestli na ty miny zapomněl a neproběhne to pár zerglingama, tak to bude hodně smutný. Taky si říkám, už jsou tam celkem tři. Ta jedna má 3 kily. 1 kill. 5 kilů. No. A mezi tím ty banší jdou tady. Zabíjet co budou moc. Vidíme kolik toho zvládnou. Asi moc ne s těma sporkama. Ty sporky jsou na dobrých místech. Jo. Tak na to tam má dobře daný. A dokonce bych řekl, že jich má víc než potřebuje. A teď. Tak co? Bailingové projdou. Jo, což ho taky to projdou, ale ještě zvládnou zlikvidovat pár těch letě. No, krásně zahraný. Moc hezky zahraný. A co se, jestli bouchne ještě ta faktorka? 18, 16. Takže jo. No jasně, bouchne. Faktorka v tahu. No ale teď jaký bude to, jak se to bude rozjíždět dál? Jakože další lingy už ne. Už by bylo trošku moc. Takže Spyra na cestě, Gas na cestě, chtělo by to si zabrat možná třetí, dostat se do další ekonomické výhody. Takže chtělo by to začít šířit creep, protože nějak to bude zase smutný. Doplnit drony na tom, na gasu a je to vyřešený. No jako dron je tady docela dost, tady má 28 na... A hlavně tam má... No, 24 má na naturálce, takže když to posaturuje, přidá třetí, měl by být se mě v pohodě. Tady se sice řídí tři bančí nahoru. Ale řekl bych, že ty by měly být celkem bez problémů zlikvidovaný. Oho, dva spajery, pán je gurmán. Pán je gurmán. Jeden Spire nestačí. Možná trošku nepříjemně ty baní tady, když jdou vždycky na gasu. Mezitím Dragnor zabírá třetí. To
tohle je docela nepříjemný, ne? Jak tam ty menší likvidujou všechno. A jestli zlikvidujou ten Bane ne, tak to bude docela bolet. Jakože asi jo. To zase tolik nevadí. To, že nejsou ty Queeny, to je daleko horší. To je pravda. No, musím říct, že bych to teď našel dobrou pozici, odkud zaútočit s těma banší. Zabil Queenky. No, a je to vyřešený, že jo? To vyřešený mulama. Teď mu zlikviduje ty mutalisky a udělá tradam. Druhé. Škoda, no, tady to vypadalo, že Dragnor to celkem ten začátek zahrál pěkně. No. Nezvládl to umakrovat. Bohužel. Ještě tady kdyby měl víc kvínek nebo čehokoliv, tak to hrál. No a takhle za chvíli přijde. No, GG. Takže Pišta. S Dragnorem 2-0. Jdeme se kouknout dolů. Takom slušné, ale tu na se velmi podle mě ani neoplatí robiť opening s Oraklom. No, asi moc ne, no. Keďže tak maximálně, tam, když by si fakt hodně rychle naskoutoval a jel ho nějak proxy nebo a. No. To je byl skoro ten Blink. Jo, Blink je tady superovej. Blink, případně něco. Ty mám krásné zkušenosti. DTčka, jo? Vzpomínáš na Mernera, ne, jo? Jak trénoval. Hele, ale viděl jsi, jak v té minulé hře, co to zkoušel Mernenon proti tomu Sivane Hagovi? No. Hej, to už jsem se z toho poučil. Jak to defnul? Úplně luxusně, ty. To jsem úplně čuměl. A hlavně se mi líbilo, že on přidával druhý techlap, aby dělal hodně marauderů. Len potom to už bylo také na Marekovi, že to nějak... Jo, ten blink, jasně. Ten blink... No k tomu v bunkru to už byl. To bylo hodně no, odvážný a takový sebevražedný. Ale i tak prostě tam ta příprava od toho Haga, jakože prostě stáhnul CCčko, dal si ho na high ground, nestratil žádný SCváky, udělal si tam dva bunkry a hlavně začal výrobu mass marauderů, že jo, prostě. A toho tak prostě nakoplo, že nebyla šance. I kdyby tam... Myslím, že tedy už mal i Steam dokončený. Jo, no jasně. Na ten timing to vychází, že většinou se ti nepovede zabít s tím, ale prostě jo, proč ne? No nic, v každém případě my máme vlevo dole Deacona ve žlutých trenkách. Vpravo nahoře v modrých trenkách Craiga. Jako Terana. Teď jsem zvědavý, jak se to rozehraje. A mapě Frost. Já mapě Frost. U Deacona si myslím, že pojede docela něco standardního. U Craiga bych si troufnul trošku typnout na nějaký mind. To bude CC first. Myslíš? A když jo, asi už tam neposílá nikam žádného SCváka, skladuje si minerály. Vypadá to, že by mohlo být. No a tejto mapě se to dá. Jo, ale je to velká mapa, je to mapa pro 4 hráče. Uvidíme, ale v každém případě to je CC first, protože 300 minerálů to už je docela dost. A teď se uvidí, jak to bude vypadat s tím followup pro Deacona, no. Ten low ground, to je... Like a boss. Dost také odvážné. Ale tak jako na tady mapě mi nepřijde, že by to bylo odvážný, prostě to dáš, že jo. Důležitý no je, jenom, aby... ta proba bude dost otravná. To možná jo, ale jako ve výsledku prostě stačí teď tam včas začít stavět bunkr a nenechat si to zabít něčím hodně rychlým, nepříjemným. Ale keď pozerám, tak Deacon zatím na jednom gase. No, já myslím, že Deacon pojede standardně Gateway Expo. To už se mu taky pomalu... Dává zilota. Toto by mohl být problém. Ten zilot. Keď ho naklikne rovno před jeho naturálku. Tam nedojde. To by muselo hodně, hodně rychle a tady to je velká mapa. Spíš jsem zvědavý, co tady ta proba, vidíš, jaký tam schovává? Jestli si Craig všimnul nebo ne, a jestli z toho později nebude třeba nějaký proxy pylon. Druhý gas. A už začínám být nervózní, a teď bunkr. Teran těž, dva gasy od Terana. To je docela dost.
Stalker. Tu by som si dokonca trúfal povedať, že s tými dvoma v gasmi to mohlo vyzerať aj na mech. Hmm. Taky si říkám. Poro dva gasy. V každém případě našel tu probu, což je docela dobrý. A teď už by měl... Stargate. Máme tu Stargate. Stargate a Expo, no. Takže přijde nějaká Oracle. A zrovna jsme říkali, že se tady na té mapě ne úplně vyplatí. I když zase na druhou stranu není to, není propsovaná. Když bude dost potravná, tak proč ne? Craig, v tomto případě se oplatí, keďže není žádný engineering bay. Hmm. Žádná marina, len pár mariňáků. Proti tomu CC First je to furt dobrá volba, no. Sice ta vzdálenost je velká, ale prostě pokud Craig nebude mít dostatek mariňáků, tak ta Oracle by mohla udělat opravdu hodně problémů. A záleží tak, jak vykryjí. Máme tu Oracle, jo. Forge. To byl dost blbý scan. Ano, tím scanem de facto nezjistil nic. Mimo toho, že teda bude mít druhou, no. Ale máme tu eBay. Na cestě. A teď druhý scan. To mi trošku přijde jako hodně to. Co mi ještě chybí je, že ani jeden z nich si nedrží ani jednu Xelnagu. No, ale aspoň scoutnul ten Forge. Forge jo, aspoň ale neviděl tu Stargateu, no, takže... No, řekl bych, že staví ty turecky dost naslepo. No jo, ale v čase, když tam přijde Oracle, už by mali být, takže... Jo, jo. Ty budou bez problémů. By mal být safe. No, být... Pozrieme sa, tu máme Steam. Ďalší gas. A na těch namech, jo, teď teprve přidává další. Teď přidává dva, další... V 29 SCVček, 31 probám. A ta Oracle dostala hned 7 a nejspíš to ani nepřežije. No a když, jo. Ty mariňáci to nezvládli. No, Oracle mal 2 killy, alebo 300 boj, dvaja mariňáci, takže... No, co se týče prob, tak de facto dvě proby zabil, nebo dva těžiče zabil Deacon a jednoho těžiče Craig, takže tam je to úplně v pohodě, žádný velký ztrát. Myslím si, že ta Oracle se vůbec nevyplatila. Aha. Takže to byla docela dost drahá investice, protože teď už z toho Stargate je Deacon nic nevyrábí. Ale Robo? A Robo následuje, takže... Uvidíme určitě kolosy dokonce. Robo Bay. O, to máme blok od ikona. Na chvilku se mu vystupuje produkce armády. Hmm. Ale stále nevidím, ach, konečně combat shield. A vidíme tu už dvě medivaky. Deacon pousílá halucinovaného Phoenixa, aby taky zjistil, co se děje z rana. Tak uvidíme, jak budeme pokračovat. Ale neviděl ty dvě dropshipy, takže... Tady by to mohlo být ani s tím observerom. A tady je druhá Oracle. Ta je teď uvidí tady. To nechytneš, Craigu, to nechytneš. To byla škoda. To prozradilo, no. No a teraz uvidíme reakci od Deacona, stále žádná. Jo, on tam navarpoval dva stolky, no, ale... Tak toto nebude stačit. To zdaleka nebude stačit. A jsem zvědavý teď, jestli snipne to Robo Bay, který targetnul. A. No jo. To by mal stihnout, to by mal stihnout, ano. Pryč. Pěkně. Krásná robota, ale ten kolosus vidí aj tak. Jeden, no, ale chvilku potrvá, než budou další a nemá extended thermal lens, že jo, takže... No, ale třetí command center. Hmm, vypadá to, že Craig se začíná pouštět do slušný makrohry a tím, že takhle posunul Deacona zpátky, tak si docela pomohl, bych řekl, no. No, to určitě. Ale za ten čas, kým se postaví ten bay, plus upgrade.
Já se teď docela divím, že v Deaconu dál pokračuje znova do toho Robo Bay. Takže místo toho se nesnažil spíš přejít na ten... Ale už tam je Twilight. Je no. Teď se ale toto má v děsi, že má se len 3 gatey. A málo. Třetí base, jde do třetí base, ale stále má len 3 gatey. No teď uvidíme, kolik toho udělá tady ta Oracle. O, zatím Envision. Break dává druhý eBay, plus armorka. A Deacon jeden je ohrožený do třetí báze. Dva starporty, takže bude připravený na kolosou. Hlavně by měl začít pumpovat teď ty mariňáky, teda vikingy. No. Aby, no něco tady vyrábí, ale nevím. Uvidíme teď, kdy tam dá to třetí CCčko, protože v mainu má jenom 11 těžičů, 16 v naturálce. Přijde mi, že je trošku pozadu s těma těžičema, co? No, má 43 SCVček, 50 je jedna prop. Jakože si vedl docela dobře na ten začátek, ale za chvíli, co se týče teď tý ekonomiky, tak Deacon je hodně napřed, no. 10 SCVček už je docela dost. A teď tady začíná posílat na tu svoji třetí. Oracle znova přilítá, aby dala Envision. No a toto bude asi len Colossus, keďže Chronobustu je už tretieho. Mm-hmm. Ďalšie dve gatey. Storm stále nič. No, v každém případě Templar Archive už jsou dole, takže to taky připravený. Spíš bych řekl, že prostě bude mít pak Deacon připraveno všechno od všeho. No a už tu jdeme Storm. Storm, Storm, Storm. Ale Deacon je stále na jednom forge, takže ty upgrady budou trošku... Pozeješ. To robí dvojkový upgrade na armor, ale Craig už robí dvojkový na útok. Popravdě já vždycky tady s tím mám taky problém, že vždycky dělám ty upgrady z jedné forge a nevím, kdy mám přidat tu druhou, abych prostě stíhal s těma upgradama ještě. No, tak možno, že by to bylo tak optimálné, jak by si pridal tu třetí base. Tomu nahodit druhý forge. Abo má jako útok má do jednotky, ale prostě stále to bude problém po jednom upgrade. Tak uvidíme teď. Craig se chystá do nějakého puše. Toto byl oversteam. Toto byl oversteam. Krásně Deacon na toto. Můj Craig s tím ještě pomohl, no, s tím oversteamem. No. To jako docela ale... to volelo. Vidíme tu, že dává upgrade aj na mech. Máme nějakého vikinga, máme dvoch a vyrábají se další traja. Co se mi líbí, že Deacon přidává Gravity Boosters, takže jeho observeři budou o něco rychlejší, to nevídám moc často. No, to je taký spell, který asi velmi málo lidí používá, no, upgrade. Jo. A přitom nemusí být vůbec špatný, že jo? Když se ti pak ten observer rychleji zhybe. Čekám, kdy se začnou do sebe tak trošku víc pouštět, protože zatím z toho je docela pasivní hra. Taková... Hele, tady Oracle se blíží, čtvrtá aby base. Se dala Envision. Máme tu čtvrtou base. A na takový docela zajímavém místě, co ještě k tomu, abych spíš čekal někde tady. No. To mě opravdu docela překvapuje, že zrovna tady dává Deacon čtvrtou. Ale ta dev s těmi kanonmi je úplně parádná. Krásně ještě aj medivek. To bylo. Ale od Deacona. Ale keď se na to pozrieme, tak SCVčko už pomaly dobiehajú tie proby. A tu vidíme, máme trojkový upgrade na útok a dvojkový do armoru od Terana. A vikingové už jsou taky připravení, mají dokonce... A dokonce aj dvojkový upgrade na mech. Plus reaktor na ghostov. Jo.
Takže začíná to být opravdu všechno od všeho. Len jedna věc mi tu chyba, to je nějaký barák s reaktorom. Aby mohl, přece jen ta marina. Jo, a že furt pumpuje jenom hodně marauderů a prakticky, no. Mohl by přidávat, proti té kompozici, keď nemá tam až tak veľa tých zilotov. Je tam, no, nie je ani málo, ale... A teď už se pro sebe snad pustí, co? No, tak to vyzerá zaujímavo. Form už je, to... aj templári majú plné energie, tak toto bude zaujímavé. Zas oversteam. Oh. Ale odchytil no, jeden kolosus. Docela pěkná pozice na těch vikingách. To ano. To jako... Sice hodně jich ztrácí, ale... No. Ale... Musím povedať, že... Krieg zatiaľ z toho vychádzal. Oh! Tak to bola drsná storma. Tady je průšvih. Práve som chcel povedať, že Krieg z toho vyšiel lepšie, ale po tej storme. Ta storma to zabila, no. Toto bude asi win pre Deacona. Teď už jo, no. Supply nám klesli, má 165 supply versus Kriegových 125. V tomhle tom stormu zařívalo spousta mariňáka, spousta toho bia. Unit lost, Terran skoro zdvojnásobil protosa v unit lost, takže v resources lost a unit lost to je dokonca štvornásobok, takže to je... A to je to, proč se protosům říká A-move, protože teď už v tuhle chvíli stačí opravdu udělat A-move a vyhraje. No to ano. To. No jo. Prostě chybali tu nějaký ty ghosti. Možná ty High Templarovi tam poměrně prostě dost. On tam byl celou dobu, jak se snažil jakoby ještě utíkat, tak byl tak, já nevím, no, že měl všechny hrozně na kopy a ta jedna storma to byla fakt hrozně velký. A teď je tam má tak jako rozsplitovaný, kdyby takovýhle prostě Concave tam byl předtím, tak si myslím, že to mohlo být mnohem zajímavější. Ta čtvrtá base od Kriega, pravo dole. Hlavně nenápadně se tomu říká. Ale toto je GG. Já teď toto je... No, teď už se to nebude dát. Sice zase ale ještě k tomu pridal aj DTčka, tak to už je. Další stormy. Protoská armáda zůstává silná. Ale za to musím uznat Kriegovi, že zahrál velmi solidnou hru. Jo, to rozhodně jo. Ten začátek byl takový trošku nejistý, ale potom se to rozjelo a myslím si, že docela v pohodě. No. Co by si myslím měl trošku zlepšit je to pozicování armády. Jo, on ty jednotky dostane, ale pak ta pozice té armády není safe. Úplně té hlavní armády, jako těma vikingama musím říct, že se snažil pěkně, no. Blbý celkově je tady brát třetí báze. Blbý je to, že vlastně toto už trochu tam pro dvou hráčů a tým pádom tam chybí některé je tu možnost pro proxy hocičoho. Či už to bude Oracle, alebo možno, že nějaký proxy Rax, alebo hocičo. No, ne, jako... Mně se líbila i ta verze čtyřková prostě s tím, když byla cross only a nebyl to špatný. Ale byly tam ty expanze jakoby dole, že si ještě mohl dávat nějaký hidden XP a takovýhle věci. Třeba jak ty si teď hrál v tom proti tomu Hagovi, tak jsi tam zkoušel dávat takovou tu ninju expu tady dolů a to bylo prostě hodně blízko, že jo, takže ti to hned naskautoval. Kdyby byla ještě úplně vlevo, v levém dolním rohu takováhle, tak tam si myslím, že by ti to třeba mohlo klapnout. No, ale momentálne sme v hre a v ľavo hore teránsky hráč Krieg. A v pravo dole tu máme nášho protovského hráča Deacona. Tak ja som zvedavý, jak to bude tady vypadat. Nemyslím si, že by Krieg měl tady dělat CC first. To by asi bylo docela... Tu na asi nie. Ale takový Reaper opening by tady slušel určitě. Alebo mám ještě mini. A nebo mini, no. Hele, na to se těším, až budu hrát s pištou, dostanu mini na 100%. A tak momentálně se přiznám já, že už to preferujem viac jako Reapera. Fakt? No. Že to ty proto se tak rozhazuje?
O, nie až tak, ale proste náhodou, keď naskotíš orakla, tak je to def, lebo aha, proste mina dá orakl. Aha. No a keď nejde orakl, tak ho aspoň trošku zdržíš base. Napríklad ja som minule, teraz pred týmto turnajom hral s Marekom a obfadrilo sa mu sami snipnúť, mám mothership core. Tak to zabolí, no. Když se tím minou podaří snipnout Mothercore, tak to je pěkný úspěch. Navíc to musíš minimálně dva shoty, ne? Do toho nebo jí aspoň něčím... No to byla mimina a s Mariňakmi jsem to ještě... Jasně, no. ...dokončil. No, Deacon scoutuje, co se dá. Aby právě nějaký proxy... Jeden proxy. ...nepřišli. Craig naštěstí není zrovna proxy hráč, nicméně má tam připravenýho Reapera, který už Reaper má rally. A až do soupeřové bázy. Ale Deacon má dva gasy. A těží ale jenom se dvouma, to je víceméně ještě standard. Tam v pohodě bude následovat ta expa. Nemyslím si, že by to bylo něco nějak extra agresivního. Kdyby mě těžil se třema, tak by mohlo, no, ale vzhledem k tomu... No, Krieg má standardní follow-up. Jo, CC. Orbitalky na expu. A CCčko dole. Extra reaktor. Standardná hra od Kriega. Uvidíme, čo vymyslí Deacon. Deacon chronovou stojí toho Stalkera, takže Stalkera. Teď tam přijde rychlá agrese, protože jako dávat na Stalkera, i když možná ho dává jenom kvůli obraně tomu Reaperovi. Na toho Reapera, jasně. Jsem původně myslel, že bude chtít něco posílat dopředu a tohle to bude jenom defenzivní. To je Mothership Core. Jo. V cestě. De facto teď by ten Reaper neměl způsobit skoro. Ani nemá čo scoutnout. No, jako scoutnout asi jo, ten Reaper je dost rychlej a ještě není dost jednotek, ale i to no, ale nemá to ani tech, nemá tu žeden tech. Jo. Momentálně, takže... A máme tu 400 minerálov, možno expa. Určitě. Twilight. Twilight. Že by blink. No. Expa? No, tak to bude blink asi toto. Uvidíme pro to, koľko to gateway přidá. No problém je, že teď Craig uvidí určitě tu expu. Otázkou je, jestli se mu povede naskoutovat ten Twilight. Na druhou stranu, pokud by tady do toho udělal Craig mini, tak ty by mohli mít docela zajímavý úspěch. Bohužel mini se zatím nekonají. Ani faktorka se zatím nekoná. Ale dva techlaby. Dva techlaby už jsou takový. A on to neviděl. Máme tu Forge a Blink. No, viděl tam ten pylon, ale neviděl ten Twilight, takže... A s tím je ve výrobě, no. Uvidíme, kdy přijde gate. No, tak toto je velmi zajímavé. Máme tu Forge, Twilight s Blinkom a Robo. Hodně rychlýho techu, to nevypadá na nic agresivního, jak jste. Ale dvě gatey. Rozhodně to nebylo nějaký all-in, nebo prostě nějaký blink agrese. Prostě standardní, nebo ne standardní, ale prostě techový opening blink, Robo. A věřím, že pak budou následovat i kolosové, protože když už bude mít blink, tak ty stalkři budou docela v pohodě. A zůstanou máme tu od Kriga. Engineering Bay, Factory a Steam. Steam je v také tretinke už. Jo, zatím pořád oba dva hrajou docela pasivně. Nevidím vlastně ani žádnou agresi, ani od jednoho, ani od druhého. Ale máme tu probu s pylonem, přesunutý pylon. O, teraz ten Reaper krásně odchytil, vidí všetko, ten Reaper vidí všetko. Jo, teď to pěkně prošel tu bázi, no. Vidí tam, že se něco je v Twilightě, viděl tam Robo. A ještě si vynutil dva Force Fieldy. Lepší to už ani nemohlo být. Robo Bay. Jo, jak jsem říkal, no, bude blink, budou kolosové.
Uvidíme, jak zareaguje Krieg. Krieg stává armorku. Já myslím si, že zase trošku později dává tu třetí bázi, no. Já myslím si, že terany většinou kolem té 8. 9. minuty už by měli fakt pomýšlet na tu třetí, pokud nevyslí na nějaký all-in. No, tak v tomto případě by jsem rozhodně išel, keďže viděl jen dvě gatey. Tak, jo. Tak to značí, že vůbec nebude hrát agresivně, tak to by jsem išel do té třetí, ale... No v každém případě i ta saturace je pořád taková docela slabší, mi přijde. 39... No to ano. SCVček, ale SCVčka slesu v produkci SCVčka. A ani Deacon na tom není o moc líp, 38, to mi přijde jakože... V tuhle dobu už by měly být ty obě báze saturovaný a Deacon teprve teď přidává třetí gaz. Tu je třetí base. Máme tu třetí base od Kriega. Druhý starport. No, tak to asi vyzerá, že hrávali spolu viac, keďže vie to, o čoho ide. Automatický follow-up tu má druhý starport, ktorý sa väčšinou hádže až keď uvidíš kolosov. A první drop je na ceste. No, takisto ako v minulej hre, s tým ale ešte tu sú už dvaja Marauderi. Tu bude problém ten, že ten Zilo to uvidí v Excel na G. Jo, to má pěkně Deacona rozestavený. A už potom len uvidíme, ako stihne zareagovat. Já si myslím, že teď by to rozhodně vidět měl. Vision na to rozhodně má. A jede přímo skrz, jo, takže... No ano, zareagoval, krásně zareagoval, jak zbadal, takže... No ten drop až tak, že tam posunul úplně komplet celou army, no. A s tím blinkem. Jo. To se nedalo. Může být rád, že ještě odběhl. Ani bych to neskušel znova. Ale máme tu další dva baraky. Ale aspoň z toho klasa zbadal, se mi zdá. Jo, viděl všechno. Máme tu dalších 5 bitvej. Takže to by mohl být nějaký timing push docela, bych řekl. Máme 8 gateway. Dva kolosové, nebo jeden War kolosový. Prisma. War Prisma, jo, to vypadá na nějaký two base push. A tohle to by měl teď Deacon vidět, Craig by tohle to měl vidět, protože když už takhle přidává ty gateway. Majba je v jednoho kolosa. Nevadí, i tak jo, ty on bude třetí. No a teraz. Teď a base, druhý kolosus. Docela zajímavý, jsem tam fakt čekal spíš nějaký timing push, protože rozhodně by to... Craig měl problém ale bránit. Keď si pozrieme makro od Kriega, tak... Zatím, nevím no, něco se tam furt vyrábí. Pořád si myslím, že dává docela zbytečně moc těch techlabů. Na to, že vyrábí poměrně málo mariňáků a skoro ze všech vyrábí mariňáky. No to je. A další baraky. Jo, rozhodně těch chlebů je zbytečně moc. Měl by tam mít aspoň nějaký 2-3 reaktory. Ale ty dva starporty s reaktormi, to by těch kolosů malo úplně. To jo. Decimovat to prostě. Uvidíme follow-up Twilight. Máme tu Twilight. Proto úplně ne rád hraju kolosy, protože když je poměrně jednoduchý vyrobit dost z těch vikingů, aby ty kolosové byly jednotkou na nic. Kolosy jsou fajn, keď hráš jako Euro. Euro s tím jeho pushom prvým. Ak to neskautneš, alebo prostě jak nevieš, že je to možné něco také, tak prostě na to prehráš. Kluci si popovídaj, co? No a teď Craig konečně našel tenhle ten proxy pylon. Ale zas tu vidíme iba jeden forge od Deacona. Jo. A robí dvojkový upgrade na útok, ale že ten armor, pričom Craig buď sa mu robí 2-2 s jednotkovým na mech. Těch skenů začíná padat docela dost.
Naša War Prisma je pri maine. Tak uvidíme, čo spraví. A zase na každý barak dáva tie chlap. A zabúda na veľmi dôležitý upgrade v Concussive Shells. Tak to bude bolet, to bude bolet. Toho jsem si vůbec nevšiml, že na to zapomněl. A to je sakra důležité, zvlášť na to, kolik tam má těch chlebů. Oh. Ta War Prisma neudělala nic prakticky. No a teď uvidíme, jak to dopadne. Máme tady další přípravu. A rally point je nastavený. A teď jde o tu pozici, no. Deacon tohle to asi bych řekl, že viděl bez problému. Ale má to len 6 vikingov. Tím zelotem na tých silnáze musel vidět. Další traja. Má tam i observera přímo nad armádou Craigovo. Takže teď bude otázka, jaký budou Force Fieldy, jaký budou Guardian Shieldy a jaká bude pozice jednotlivých hráčů. Protože Craig má 200. Ale ten Concussive Shells ho teraz zabolí. Lebo tých zilotov je tam strašně veľa. A mají samozřejmě charge, takže... A Craig má zase strašně veľa mariny, čo je na jednu stranu fajn. A ty vikingy teraz. A o dvoch přišel len tak, tretí, čtvrtý padol. Jo, on tam naklikne, ale pak už je nekontroluje. Ty stormy. Ale? Wow. Jako zase na druhou stranu toho kolosa. No, to je pekné. Blbý je, že to... To je mikro, to je fajn. Tak Deacon to dovolkuje. No. Toto jsem nečekal. Mně povedané. Toto jsem vůbec nečekal, toto byl úžasný fight od Kriga. Je fakt, že poučil se oproti tým předchozí hře a něco prostě udělal, no. Teď jde o to, aby nespomalil a zase zbytečně to neovercommitnul, no. Nějaký, a hlavně aby furt vyrábil, vyrábí 6 maniáků, tisíčka na cestě, klasická reakce v NBA. Ten rally point má, momentálně má rally point. Na úplně divný místě. Ale nevadí, dal mu třetí base. A sám si dělá čtvrtou. Oh, Joybo, ty nám laguješ. Ne, medy. To jsem já? Jo, Joybo, laguješ. Sorač. Nevím, co se stalo. Snad už to bude blíž. To jsem nechcel, v žádném případě. Teď to je nepříjemný, Craig dostává tu stormu. A stahuje ty medivaky. Teď by to měl stáhnout a hrát trošku defenzivně. Ubránit si svoji čtvrtou a bude v pohodě dostavit Namaxovat armádu a poslat to tam. Přesně tak. Jako ztráty způsobil. Sice nezabil moc prop, ale dva nexusy jsou dole. Má obrovský bank. Má bank, z kterého může v pohodě remaxnout celou armádu. Jo, akorát mu to bude teď chvilku trvat. No. Možná by měl přidat nějaký ty budovy. A nějaký ty rexy má jich zatím jenom 8. Nicméně, armáda se staví, možná ještě upravit ten rally point. No, tu máme dalších 5 baráků rovno. 5 plus dalších 3, 8, dalších 8. Wow, no. Těch baráků tam stává, no. 9, 10 baráků dalších. Jako, tam to byl docela fakt pěkný tah, no. Teď je fakt otázkou, aby to nezvolal, no. Máme 3-3 upgradey. Proti 3-3-1. Dvojkový na armor se dorába. To si nějak napřed. A ten dvojkový bude skôr ako. Ty ten 3-3 se teprve vyrábí u terana. No. Mohl ještě počkat s tým. No, možno. Možná je trošku agresivní. Já se bojím teď trošku těch storem, no. Jako, má to ale s tou armadou, čo má, to by mal vyhrať. Jako měl, ale... Víš co, nějaká špatná storma. To byla pěkná storma, ale prostě druhá pěkná storma. Marauderou tam je. A je to GG. 1-1. Tak to bych nečekal. Takže třetí hra mezi Deaconem a Craigem. A musím podat, že velmi vyrovnané hry. Jo, oni nevím, no, tam mi chybí od začátku prostě trošku agrese, no. Který by
převážili ty váhy. Oni oba dva makrujou zhruba do té 10. minuty. A potom no, a potom pustí, vlastně přijde ten engage, přijde engage a tam se rozhodně. Tam teď to rozhodl vyrozumění ten jeden engage a to, že Craig si nenechal zabít tu svoji armádu v té stormě. To, že ji posunul dopředu a odkempil ty, i když ho to teda stálo hodně jednotek i tak, protože ty stalkři, co si tam nechal s nima zabíjet ty vikingy, to docela zabolelo, no. No, ale možná, že to byl ťah, aby odlákal těch stalkerů. Jo. Vlastně, který to stimul no, a nabehl tam na těch kolosů. To, ale i tak to byly zbytečné ztráty, že jo? No, tak to bylo. Mohly být takový... No, je, ono je těžké ovládat dvě armády naraz, no, nebo dokonce tři, že jo? No, ale máme tu v třetí hře v pravo hore modrý teran Krieg. A v levo dole v žlutých trenkách Deacon. Za Protose. Tak, uvidíme. Rozhodně teraz. Každopádně by som ale radšej asi viděl, aby postupil Deacon, keďže Rage by potom hral s Kriegom a tu bolo TVT. Ktoré si myslím, že nie je veľmi záživné na pozeranie. No jak kdy, ale jako já si myslím... Jak jsem říkal, ta hra, co si hrál s tím Finem, tak to se mi líbila. To byla dobrá. No tak ono záleží, protože keď jdu obi dvaja mech, tak to vážně. No záleží, že jo, jak se ten mech rozjede, jako když je to takhle, tak je to různý. Asi také ty nejlepší hry jsou, keď je Marina tank, obi dvaja. Tady to je opozici a tady to je... Jo, to tak bude, no. A máme nějakou pauzičku, sakra, co se děje. Řekni mi pak, až se to rozběhne. No, pauzička. Zatím máme čas si něco probrat. No, náš nějaké organizačné. Nášho klanu, nějaký klanvar na Vianoce. Piatky. No, to uvidíme, jak se to vyvine. Tak co ta pouzička? A, tak už jsme připraveni. Okej, okay, tak jdem. No, vidíme tu zas. Reaper opening. Že ten gas je dost pomalý. Bude Reaper. Jaký mají kluci APM? Deacon se drží na průměrných 80, to je... Krieg se drží na 120. Gateway, nějaký pylony. Uvidíme, do čeho pojede Deacon. Doufám, že změní v taktiku, lebo Krieg ho v minulé hře prečítal. Dost ľahko. A nevím, jestli by bylo vyloženě přečetl, on tam prostě udělal ten dobrý engage, jako to, že... No, jako s tými starportmi, že prostě automaticky tam přidal další starport s reaktorem a no. Začal jít do vikingu. A to se hodně často stává, že vidím terén, který prostě na to nějak moc nereaguje a buď nemá medivaky, anebo nemá vikingy, no. A v obojí je samozřejmě špatně, že jo. No to vidíme zase, či bude chorno boostovat toho stalkera on, alebo nie. Já myslím, že bude muset, no, protože už teď vidí toho Reapera. Takže... Ten Reaper měl... už má kill, takže proxy... Jo, a chorno boost na stalkera. A je tu. Musí, no, tam prostě se musí bránit tomu stalkerovi a to je jediná defenze, jak prostě by chorno boostovat stalkera. Jinak by ho to stálo nějaký proby a to by bylo nepříjemný. Mezitím Craig si dává druhý CCčko, staví bunkr. Myslím, že reaktor. Jo, bude následovat standardně další dva raxy, aby měl nějakou armádu. To by se jmenuje, že prtěl ještě Engineering Bay. Nejdřív ty raxy musí, protože přece jenom kdyby náhodou na ně něco šlo, tak aby měl to. V každém případě Reaper teď viděl tu expu. Druhý gaz ještě len teraz, takže tady Stargate, predpokladám, tu proxy nebude, a keď príde Oracle, tak bude dost v pozdě.
Tady teď bych tipnul, že úplně v pohodě přijde Robo, po Robu přijde Forčka a Deacon pojede do Archonu Templářů, bych to tak tipnul. No, takže Proba se vydává Gatea. Gatey. Dvě Gatey další. Možná přijde ještě jedna? Žádnej tech, jo. Robo. Robo. No. No to jsem zvedavý. A Krix jede standardně dva ty chleby. No, jsem zvědavý, co, jak bude pokračovat, no, jako, jestli teď přijde stavět něco dalšího. Reaper scoutuje po celé mapě, tak už nevidí. Steampunk je na cestě, Faktorka na cestě. Faktorka. Kde je tě rafinerka? Ale konečně tu vidíme barak s reaktorem. Hurá. A počkej, to je jeden ze tří, ale. To je ten úplně první, který postavil. No, ale aspoň ten. Vidíme tu forčku. Ken viděl všetko, takže... No a teď přijde teda otázka, tady se dělá Forčka. Jestli se budou, jestli bude pak následovat nějaký Twilight, nebo jestli bude... No, ten upgrade dělat. Už tam je. Je jednotkový upgrade od Kriga na útok. No a teď už se kouknu, tak teď už i proby s SCVákama jsou poměrně vyrovnaný. Jak si tady dělá turetku dopředu, to se mi líbí. To by mohl tenhle ten obsador docela těžce nést, no i když bude to jen tak tak. A Krieg vydává, nebo posílá svoji armádu na střetí. Ale... Jenom zkouknout. Deacon nemá stále tech, až teraz. Roboty bej, takže znovu kolosy. A keby trafil timing s medivacmi, myslím si, že... Deacon proti tomu nemá nič. Nicméně mi se teď líbí od Craiga ta třetí, protože v 9,5 ještě furt je to taková trošku pozdější, ale je to prostě celkem normální, řekl bych, timing pro Terana, kdy prostě mu nastartuje tu ekonomiku a pak budeš moc chrlit a chrlit a chrlit. A ty kolosové oka, no, s těma to bude chtít něco dělat, teď tam určitě tu Robotic Bay uvidí tím skenem. To se mi líbí, že poměrně často ten Krieg používá ten scan na to, aby si ujistil, že opravdu soupeř nezměnil, že nemá něco nového. To je fajn. Ja, ale teraz by mohl s tou Marinou a s tím medvěkmi jít, lebo keď tam přijde, bude, už má s tým, plus je jednotka už bude a má solidnou armádu Mariňákov, touto armádou. To mohol úplne v kľude dať. Je tam len pár zilotov. Pentry a Stalker. No, Twilight Council na cestě. Že určitě se bude pak vkročat armád. A vidíme tu drop. Drop, ktorý neuvidí Deacon. Ja predpokladám, že ta tretia bez bude cancelnutá z toho dropu. No, to si možná nemyslím, uvidíme jak to, no, jak Deacon zareaguje, v každém případě. No a už to vidíme, druhý stav, Starport. A 4 vikingové v produkci, takže ten je, bude připravený. No a teď už ten drop se dostal k tý třetí. Trošku chyba, že hned targetuje ten pylon. A teď už ten Nexus. A myslím si, že by to měl defnout. No, ten Nexus spadne. No, cancel. Nebo respektive byl cancel, což je
plus pro Craiga. A minimálně ho to pěkně stáhnu. To je velký plus to. Pojo base už má. Stream Yule rovno. Chcem říct, že teď Craig makruje opravdu pěkně. Nemá vůbec bank, má rozjetou třetí. To jako všechna čest. Mezitím ty medivaky se řítí z druhé strany, no. Tam by mě měl vidět ten observer. Takže to snad nebude žádný problém velký. A víme Storm. Jo, takže observer to určitě tenhle ten dropík zahlíd. Reakce, stalkři už tady čekají. Ale... No, tak... A druhá forge. A pěkně. Jo, Craig tam viděl ty stalkery, takže hned to stáhnul a že by je dropnul o kousek vedle. Spadá to tak. Když už nic, tak aspoň bylo. A to by měl naložit a pryč. Jeden medivac ztráta, no, to už trošku zabolelo. A hlavně to byly trošku zbytečné ztráty. No, zastavila se nám pro produkci A, ne, dobré. SCVčka zase se vyrábají. To vám průjde. Výkonově se začíná dělat trošku bank, bych řekl. 600, no, zatím ještě dobrý. Asi nechce jít len do zilo to, tak si šporí ten gas na něco jiné. V každém případě Craig se dostává trošku do vedení v tom supli. Že 157 versus 140, to už začíná být docela pěkný. Hlavně, jak říkám, ta ekonomika byla, ta třetí báze byla nastartovaná o dost dřív, takže... Uvidíme, co z toho pojede dělej. Může jít buď čtvrtou base, alebo se snažit o nějaký push. Protože len, má to len dvoch kolosov a nějaké ty stormy. Nevím, jako do té armády Terana bych se teď asi bál, protože jako má tam toho docela dost a zdá se mi to, nebo vidím pohyb SCV. Ale ten obs to vidí, ten obs to krásně vidí, celou jeho armádu. Tak teď bude otázka, jak to Recon defne, no, a jestli má dostatek na to, aby tenhle ten push zastavil. Má 5 stormů. Minimálně 5 stormů a 2 kolosů. Ale tady to bude prostě hodně o Concave. No, vidíme. A o armádě, no, jak to bude postavený. Ty vláho, SCV. Tým, no, pojďme na to. Jedna dobrá storma, druhá dobrá třetí. Tak to je... To zabolí tohle. Sice ty kolosové všichni padnou, to jako asi jo. I ta armáda celkem opadá, ale myslím si, že Craig teď se... Ty stormy vyřešily veškerý problém, no. A Craigovi supply se... To byly money storms toto. To bylo so many storms. Celá armáda, to byla celá armáda v jednom storme. To bylo... To byl klobouk dole. To jo, no, to Deacon defnul úplně luxusně a Craiga dostalo opravdu hodně. Když se kouknu na income tab, 30 SCVček versus 63 pro, v takové situaci teda určitě bejt nechce. Přišel o 40 SCVček. To opravdu ne. Sice teď se teda bude snažit o nějaký další drop. No nikdy nemůžu neostávat, no ale... Jo, asi kancelujeme tady tu čtvrtou, to by asi neměl být problém, protože už teď... Je ta ekonomika už... Já myslím, že hlavně archoni. Výkon teď maxne armádu, což bude velice brzo. Prostě půjde. Jedna věc, co se mi páči, je to, že má ten Mobius reaktor na těch ghostů, ale... Žádného nevidím. Jo. Ani tam zatím žádný není, no. Jaj, taková škoda. Taková pěkná hra to vypadalo. I když teď teda ještě dodělává nějaký ty SCVáky, tak... To asi no, to už... Ten observer prostě to...
Jo no, ten observer tam stojí celou dobu, no. Toho by si měl klik začít trošku víc všímat, když tam někde můžou být observery. Je mi jasný, no, že... No, keď tam len stojí, tak těžko si ho všimneš. Jo, ale on se hýbe s tou armádou, on je zavěšený. No tak to je. To by měl právě vidět. Jako to, že tam stojí, to je OK. I tak, na některých právě takovýchhle pozicích by teda měl občas použít ten scan, protože... Už nevím, no, jako... Nebo aspoň tam dát turetku, že jo, postavit si turetku na takovýhle z místo. A konečně vidíme, v 20. minutě bude mať concussive shells. Toho těž dost boli v týchto engage-och. Prostě ten slow na zilotoch je velmi podstatný. Já teď je docela, ale nerozumím, proč se Deacon nevydal víc dopředu. Já prostě, když měl viděl, jakou armádu ten... zabil, de facto měl ohromný supply lead. A... Očaká jsi na 200-kový limit, ne? To jo, ale i tak. Až na upgrady se mu udorabá upgrade. A další dvě dobu, jo. Další gatey. No a prostě toto už je, bych jsem takto podle, že dost nevyhratelná situace pro Craiga. To asi jo. Ty mi drop mi ještě možná něco zkusit, ale... No, nemyslím, že by to mělo nějaký velký efekt. Výkon už má i máme tu... Drží si Excel na gůr, tak aby ho tam nemohlo nic překvapit. 14 gateway a 3 roba budu. To je... To je dost. To je dost všeho. Plus toho, že máš čtvrtou base. O které no. Ani neví ještě. Nicméně už má ten dvou feedbacky, limit. Feedbacky, Krása. Aj, to jsem neviděl. No a je to tu. A dvoustovková armáda se vydává. Kolosus, zoberaj toho samého. Teda evidentně nešťastný. GG. Je naprosto spokojený. Je to GG od Kriga, to bude ještě jen tak zkouška. Jo, tohle to už jenom... Podnále. A i když furt má 168, no, tak dejme tomu ještě nějakým zázrakem by to možná... No to už. Je, má tam 5 high templarov so stormami, žádným to teraz tým. Oh, to bylo pekný stav no, na vlastnou armádu. Třeba když si bude stormovat svoji vlastní armádu, tak si myslím, že to šlo, ne? A toto je fajn concave, no. A je to moc. I s tou stormou. Je to hodně. Je prehánky v této hře. Škoda, byla to docela zajímavá hra, no. Teď už je to celkem jasné. Tam přijde jedna storma, je stivíčka. Jo. A bye bye. A vidím tu ghostou, ale... Přišli dost neskoro. Jo, tady už je to pozděpné. Teď už je to jenom vymydlení je. Tady celý díváte. Já jen doufám, že se tady nebudem vyčkávat nějaký zvědnoční budov a podobných věcí. No jo, tak to už nemá smysl toto, no. Tak, Craigu. Aha, Manor View. Nic jo. No jo, ale skončilo to tak, jak jsem podal, no. 2-1. To je jedna, dobře jsi to řekl, no. Díky to tady, výkon vyhrává 2-1. Pane, jo? Jdem dolů. Tiež som veľmi zvedavý, čo uvidíme od Ragequita, ale on hráva že vraj TVPčko tam, že hráva Marino, tak uvidíme. Mapa Derelict Watcher, tak ten už moc nemusím. Ja. Tak vyro predstav hráčov. Takže v ľavom dolnom rohu máme Ragequita, červeného Terana a v pravom hornom rohu je to žltý Protoss Deacon. Takže Ragiel nám hovorí, že Rage Quit pôjde do min, no to som zvedavý. No, zvykne chodiť tie dropy. Uvidíme. No, APM-ko
Rage opäť blbne troška, 300 average máme u ňoho. Týko klasika. Ale on si tiež len naklikala. Deacon ten si kliká podľa potreby. Deacon chodíva stále tú svoju klasiku, od neho nevydáme nejaké proxy alebo linie alebo kadečo, väčšinou ten Colossus first s Blinkstalkermi a potom switch do High Templarov. Ale ťažko povedať ešte z tejto fázy hry, že čo to bude. No inak musíme uznať, že Rage Quit a Deacon spolu ešte nehrali ani jednu hru a vôbec sa navzájom nepoznajú, takže som veľmi zvedavý. Ja som ich tiež ešte spolu nevedel hrať, takže tiež ma veľmi zaujíma, ako to dopadne. Rage Quit už pridal nitro do toho APM. No, dáva celkom rýchlo refinérku, takže to bude asi Reaper. No to zatiaľ vyzerá na nejaký klasický opening, nič zvláštneho, to zatiaľ nevidím. No ne, dáva Mariňáka. To znamená, že pôjde do rýchlej faktúrky. Alebo expu, len pozrieť na tie suroviny, tak najskôr asi tú faktúrku predsa len. Áno, Deacon vidí všetko s tou probou, ten má naskautované. No, Deacon vidím. No. No, hovor. No, že akože Deacon vie, že nepôjde žiadny nejaký pressure rush, alebo proste nejaký cheese rýchly, lebo videl len jeden gas. Mhm. No, Deacon na to bude jednoznačne najprv expa. Keďže ten gaz ide tak neskôršie. Aj keď to vyzerá až na taký neskorší Nexus. Ale v podstate zatiaľ idú takú klasiku. Á, jasne, míny. No, už teraz bude dávať Command Center, má našporených 400 minerálov. A ne, kde teraz minul tú 200? Neviem, že... Že čo vlastne idú, lebo teraz pozdravím Deacon a nedáva expo a hneď robo, tak teraz ide Minolina alebo čo to má byť, neviem. Alebo nejaký fakt, že late Nexus. A ide Nexus. Aha. Ale dáva skôr je Robotics, no. Ale možno predsa len pozná Rage'a, že chodí furt z tie miny. Môže byť, no. Alebo mu niekto poradil. Taký pišta. Alebo taký Aragiel. No, Red si dáva bunker na naturálku. Ale zatiaľ, že stále, že na expanol tu už vidíme command centeru Rage Quita. Takže bude to jednoznačne min drop. Ale myslím, že Deacon vtedy bude mať obsko, takže až taký problém by nemal byť. Iba ak to nebude čakať. No hej, dá, má rally point nastavený, že ide v obsko smerom do jeho mainu, takže uvidíme, či to nebude fail. Či nevyrobí aj druhé a nechá ho doma. No to je dosť nebezpečné prvé obsko posielať na scout, lebo veľmi často sa môže stať a dobre vyrába druhé. Veľmi často sa môže stať, že ty pošleš jedno obsko scoutovať a zatiaľ ti dá nejaký min drop alebo hoci čo takéto. Ale robí druhé, takže by to malo byť v pohode. Ale má toto druhé, mu ide len na tú tretiu expo alebo teda štvrtú, takže to bude mať blízko. STVčku ide na scout. Deacon prenáša proby. A tu už vidíme prvý medivak. Bol so 4 mariňákmi a 2 minami. No. To som fakt zvedavý, aké škody s tým spraví, ale pôjde cez to obsko, takže Deacon to uvidí hneď. Ej, mal by na to zareagovať celkom dobre, ale... Vidíme. No, už to tam je, boost na medivaku. Uvidíme, jak zareaguje Deacon. Dobre, videl to. Ale obsko si... Už posiela armádu, ale stihne, no. Ale obsko nebekuje, s obskom nebekuje, no už až teraz. Minimálne. Ten...
Gutterblock mu tam způsobí. No, tam jedna mina mu zabila probu. Druhá, třetí. Pěkný druh. Overcharge. No, zatiaľ pekné škody, len uvidíme, či stratí tu medivieka alebo nie. Stratil, ale ešte si ho dať von. A teď tá dáva si lota na jednu šupu, ty kokšo, to je. Tak nakoniec Zikon to celkom dobre zvládol, nebolo to až také strašné. Ale za to, na to, že to videl tak skoro, tak mohol lepšie, lebo fakt ten mining time a... Boli tam škody, no. Neskoro si stiahol to obsko. To skalo tu tam pri mine. No a Rage Quit dáva druhú faktorku, takže mám taký dojem, že predsa len pôjde ten mech. Ale má aj dva raky, takže... Neviem, že či pôjde nejakú masotánku do toho, alebo proste či tie... Alebo či nechce ísť taký ten paš, jak on chodieva, taký early paš. Možno, že začne s takým... Na starporte? Takým polomechom, že najprv tanky zmarinoval, alebo čo... nedáva faktorku. Tretí barak. Ale to zasa bude asi len na ono. Neviem, no to... Ravena dáva, no tak asi pôjde taký nejaký push, lebo dáva Ravena. Hej. Nejako sa nedarí čítať toho Rage Quita. Také iné veci chodí. No, šialene. A dáva tretiu CCčku, VTP. No hej, to teda ani za 8 minúte dávajú. Teraz si to môže dovoliť, keďže on je ten hlavný agresor do tej 10. minúty. Väčšinou. Už si prinesol aj druhú faktorku na tých lab, tam robí Blue Flame, takže bude to jednoznačne mech. Od Deacona tu pravdepodobne uvidíme First High Templar. A Charge Loty s Archonmi. A Immortal je taktiež na ceste, to znamená, že bude tam aj niečo proti tým tankom. A myslím, že Deacon ešte, a nie, už asi tušíme, už vidí tam tej chlap. Dáva druhý robo, no. Jasne, takže. S dvomi robami to bude fakt sila. A Rage nám dáva supply report na druhú exku Deacona. Takže bude vidieť okamžite, keď tam pôjde Deacon expiť. Najradšej mám, keď mi tam Overlord vysere slis. Nemôžem tam minútu zastávať Nexus. Ale chvála Bohu, nehrá Deacon proti Zergovi, takže toto asi nevidíme. No a momentálne se Stivičkom išiel Deacon, takže cez jeho armádu, teda, sorry, Rage Quit išiel se Stivičkom s Deaconom armádu, takže videl kompletka všetko, čo má. A vie aj, že ide expiť Deacon. Že Rage má kompletný scout v podstate. No, hrať mech do toho sa je naozaj zaujímavé, ale pokiaľ nebude mať také late game hre, ak sa do nej teda dostanú ghostov, tak to asi nedá, pretože keď Deacon dosiahne kritickú masu imortálov, tak to rozpára tanky jak nič. No a teraz neviem, že či Rage Quit podceňuje Deacona, lebo zasa dáva dva supply depoty na proste do strednú mapy, tak neviem, či si robí halus, alebo či to tam máme scout. To naozaj nerozumiem tomu supply depotu tam s aktivnými. Možno, že nejaký scout je, alebo čo. No hej no. Ale akože vidíme jednoznačne dve armorky od Rage'a a ďalšie tri faktúrky, takže... Uvidíme no, toto bude fakt hustý mech. Naozaj tie supply depoty do stredu mapy vidím prvýkrát, to som ešte nevidel. Ani ja no. Deacon má Observera pekne pred Rage'om, takže teraz možno videl ten medivek. Plný Helios, Helionmi. Deacon má dobrý scout, čo sa týka dropov. Aj to obsko tam pekne stojí stále na pozícii. Takže zdá sa, že bude vidieť každý drop. Ale Tibrido Deacon už sa mu dorába druhá Stargate a chronodobustuje Void Ray. Takže toto bude Immortal Void Ray Composition. A to som veľmi zvedavý, ako proti tomu to bude hrať Rage, ktorý nemá ešte proti Airu nič, okrem tej Ravene. Musím uznať, že veľmi múdra voľba Deacona, že si dal upgrade na rýchlosť obska, keďže obsko je teraz rýchlejšie ešte než Banshee alebo nejaký medivak, takže to bude mať perfektný scout ešte. Lepšie to bude mať. A mi sa zdá, že Deacon si nestihol všimnúť ten drop a Heliony, alebo stihol a mu to je jedno, že tam máte kanóny. Asi no, bolo do kanóna. Ale to je vláčný sprop. No. Je to 51 prob voči 65 Scivičok, takže ekonomická výhoda je jednoznačne u Rage'a zatiaľ. Hlavne čo sa týka aj income'u, až okolo 500 minerál viac, väčší income má Rage Quit.
A z toho gasíku tam vidíme navyše. Ale ja si myslím, že to není až také strašné proti Tosovi, lebo Protoss väčšinou má vždycky menší inkam voči ostatným rasám. No, voči Terranovi ani si veľmi nemôže dovoliť menší inkam, ale samozrejme v mnohých situáciách je to nemožné, keďže Terran si môže hodiť 5 múl a potom to sa nedá jednoducho ten inkam potom prevýšiť, keď Terran ťaží s plnou múlami. No hej, a musíme to povedať tak, že je to mech voči Protossovi, tak je to troška different story. No zaujímavé, že čo Deacon ďalej plánuje, lebo vidím len jedného Immortála, či Voidreju a žiadnych ďalších produkcií. No a Rage tam má fakt veľké maso už tých tankov a helbatov. Mm. A tam len jedného Vikinga a Deacon. A Deacon nevyrába nakoniec si Voidreje. Neviem, on príliš veľa techov narazí, je to dosť nebezpečné, nemá na to ešte moc veľkú ekonomiku. Sice už má saturovanú aj tretiu, ale ten a nikam není bohovie aký stále. Už dáva stále double void ray. Mm-hmm. Je to pravda, no dáva ďalšie dve gaty, má už dva robo, dva star gaty, 5-7 gatov a ešte medzi tým upgradeuje, proste upgrady, charge loty robí. Je to fakt veľa, no keď to ešte chrono boostuje. Ešte bude potrebovať aj nejaký ten upgrading na void ray, aspoň na damage, takže to je dosť finančne náročná taktika, keď sa ide ground s Voidrejmi, hlavne v tejto situácii. Tam potom neskôr, keď už ten Protoss dáva štvrtú, že to v pohode, Protoss fakt si už potom môže dovoliť čokoľvek, akýkoľvek tech, aj niekedy dva techy naraz kľudne, aj s upgradeami, ale teraz zatiaľ tie súroviny tomu moc nenapovedajú. Ale ty Brďo, vidím, že Deacon má 1-0-2 a Rage už bude mať 2-2. Asi si počká, kým zaotočí, neviem, dúfam. No ešte ale za má to rozdvo. Už robí Tory, robí dokonca Ghosty, preto tie dve baraky. A toto bude veľmi silný mech. A rozhodne sa nesmie takto za túto z armádou, potrebuje čo najväčšie priestranstvo. A toto nezerá moc dobre. Ale no vidíme, začal tam ešte není veľmi veľmi nemá jak zničiť ten nejezdu. Pekné stormy. Krásne. Mm-hmm. A Immortále to zatiaľ držia, pomalu. Prvý Thor prišiel, ale to ešte nepostačí. Tu pekného fokusne Deacona. Vyzerá to tak, že ďalší tento varm boj bude 50 na 50. No hej. Sice, ak nerátame tie Voidreje, ktoré prižili, to je jasné. Ale Deacon nemá žiadny bank, takže nebude sa to tak dobre remaxovať. Aj keď vyrába už naplno zo 4 Stargateov, čo je perfektné. No. Ďalšie 3 gatey, farm gatey sa mu zrobili, takže makro má, z obi dvoch strán vidíme veľmi solidné makro. Má 4 star gatey pre boha. To nemôže toto uživiť, to dáva zbytočne veľa budov podľa mňa. Jednoznačne by mal prejsť už na štvrtú, že aj skorej teraz už síce ide, ale to už podľa mňa pred 2-3 minútami to už mal mať hotové, lebo už v minem dochádzajú suroviny a už sa mu dosť výrazne zvyšuje income, znižuje income, aj keď Rage Quit ho má rovnaký teraz. Ale Rage to by sa akurát dorobila tá expa, takže čtvrtá, či tretia, pardon. Vyzerá to, že je trošku napred. No, 3-3 robí Rage upgrady a Deacon má 0-0 na tie Voidreje, no, tak tam by mohol dať aspoň na damage. Čo to je? Nejaké lagy mám, to máte aj vy? No, merne. Aha, merne. To tiež nie je novinka, že takto nám laguje. Ale Rage si udržuje 207 average a už to je stabilné. Čo Deacon má 73, tak to je fakt, ty brďa. Dá sa aj tak hrať, ale je to zložité. No. Ja by som to nevedal. Vidíme zasa od Deacona, že je pasívny, nerobí nejaké harasy, takže v podstate stále len defoval doteraz. Takže je to, myslím, v pohode. Ale Rage Quit sa práve dozvedel, že jeho armáda sa nachádza v pravom dolnom rohu, aspoň teda keď si to všimol a jasne, už tam čaká na pozícii s armádou. No, to by som... A toto by som radšej neengageoval, uvidíme, či to tie vydraje. Rozhodne nie, takto cez Ačko. Á, dobre, ťahujem sa. O, pekný storm. Tí Vikingy aj zostanú naoberané už. Skoro polovicu HPčka dole majú. Bude teraz Rage Quit hlavne potrebovať medivaky na healovanie tých helbatov, lebo keď takto budú schytávať storm jeden po druhom, tak čo skoro neprežijú. Toto Deacon robí veľmi pekne, no. A zatiaľ Rage Quit posiela 4 STVčka na scout k Deaconovi.
hore, tak srdce dáva. Uvole, ten Inkam má teraz veľmi slabý decon. Až o 1000 menší než Rage, takže podľa toho vyzerá tá armáda. Sice Voidrave sú drahá záležitosť, ale aj tak dosť maličká armáda v porovnaní. A síce keď to, ale... to tak vezme, tak je tam medvátory. O 2200 resources viac, takže keď bude takýto efektívny stále výkon, tak zase dá sa tomu. Mhm, aj no. No ja sa bojím toho, že tie vojdery sú stále 0-0, na zemi armádu má 1-0-2 výkon a hovorím, Rage už má 3-3 a Vikingy sú na mech tiež upgrady, platia na nájer, takže Vikingy budú tiež 3-3. A to tie vojdery budú už až pomaly osles. Tie upgrady tam budú veľmi potrebné pre Deacon, alebo jednak už len kvôli tomu, že má armádu o mnoho menšiu než Rage Quit, teraz už je to jasné. Teda, áno, než Rage Quit a tá armáda je stavaná viac menej na ability, čiže má kopu stormov, takže bude sa spoliehať asi na to, že to poriadne vystormí. Takže no? Terán má teraz poriadnu výhodu v tom, že keďže on si urobil dva upgrady na mech, tak hneď má automatické na R3-3, čo je podľa mňa trošku OP. Je no. Ale dobre. A teraz sa pozrieme na ten wall, čo tam spravil Rage, že tam dáva turetky. Vpravo dolné XP má to isté. A ďalšie 20-tička tam dáva Tibedo, to je toto. A teraz vyráža dopredu, už tam má nejaké míny. Ale nemyslím... A Deacon má už prvého Tempesta. Ale nemyslím si, že Tempesty budú moc dobrá voľba na túto kompozíciu. Nemá tam žiadne tanky a v podstate dal by sa povedať, že mi to k ničomu žiadny air masív je mít. No hej no. A na tej Vikingy to moc nepomôže. Tie stormy by to sú krásne stormy. Máme engagement, Voidre je zapali. Pritom si schytal pár NPčiek, ale on to je asi GG. Tie helbaty to strašne trtie. Nie o čom. Veľmi pekne zahrané, od obi dvoch, no len Deacon chcelo by to troška to, tie techy zbrzdiť. Replay saved. Ja si tiež myslím, že príliš veľa techov dal v jednom momente a keď tak tú ekonomiku trošku viac by mal ešte vyzvihnúť. Možno, že zmení do kolosov, možno pôjde nejaké dva imortále a potom to dá do kolosov Voidrejov, ale neviem, či bude nejaká veľká zmena od Rage a uvidíme určite to isté. Mohol by Deacon vyskúšať nejaké harasy z Oraclov, otestovať trošku Rage Quita, že jak vie defovať takéto nepríjemnosti, čo sa týka proxy Oracle a takýchto vecí. No, na tejto mape má jednoznačne k tomu šancu. No a v pravom hornom rohu máme nášho protoského hráča Deacona. A v pravom dolnom rohu máme Rage'a, Teranského blázna. Rage'a Teranského, ktorý furt rage'uje, každá rasa je OP. Imba. Áno. Aj jeho samotná rasa niekedy Imba. Dokonca to potvrdil pred chvíľočkou, mech Imba. No, som zvedavý, čo z toho bude. Nemáme cross position, čo by mohlo vyhovovať Deaconovi, si myslím. No cross position už chvála Bohu zrušili na každej mape, čo ja som veľmi rád, mne sa to vôbec nepáčilo. Podľa mňa mapy na štyroch by mali byť práve kvôli tomu, že nemôže ten hráč vedieť, že kde je jeho super, musí scoutovať. A ja som teraz hral proti tomu hackerovi na cross positione, to mal tej zime. Ale to je náhoda, vieš, tam proste na altera zime, tam není cross position daný, tam si tiež hoci kde môžeš byť. Ale keď má niekto map hack, tak jem to môže byť uriti, no. No, Deacon klasika. A ne, teraz dáva ten gaz rýchlejšie nejako. Tak asi. Tak od Deacona uvidíme nejakú zmenu. U Rage'a to isté zatiaľ. No vyzerá to úplne rovnako, čože je jasné, keďže má ešte sme len ani nie v tretej minúte hry. No len teraz má výhodu Rage väčšiu, pretože Rage na prvýkrát scoutne Deacona, zatiaľ čo Deacon asi až na tretíkrát, pretože ešte posiela probu do ľavého dolného rohu.
Ale toto je ten protovský build, ktorý je postrach pre teranov, keďže z tohto môže ísť buď Oracle, DTčka, alebo fakt mnoho techu. Teran si nemôže byť nikdy na 100% istý, že čo protos na ňa vyťahne. Kto to vidí? Teoreticky na ten mech, čo chodí, Ragequit by mohol ísť aj ten Blinkstalker. Dokonca aj z minus by som mohol ísť. Deacon si chcel povedať. Deacon, no. Ale Chronoboosty si nešetril na nejaký zvláštny tech, takže... No jednoznačne to bude nejaké proxy v ľavom dolnom rohu, vidíme pylon. A to som asi veľmi zvedavý, to bude určite Stargate, ale teda. No vie, či nebude chcieť ísť, že dá Oraclu a potom pôjde do tých Voiderov. Možno, že aj to pôjde. No ale v tom prípade by som rozhodne bližšie dal tú Stargate, lebo tie Voidere tam potrebujú byť hneď a... A Deacon má Stalkera a od Kempy mu to SCVčko túto zmenie Deaconu, takže Rage nebude nič vidieť. Nebude vidieť, čo sa deje. No zmenu by sa aj tak ešte stále nič nedozvedel, aj keď by mu už mohol dopnúť, že stále nič nevidí, takže to bude asi nejaká proxy Stargate alebo Lacho, ale však uvidíme, ako sa zachová. Teoreticky by si mal mysleť, že ide Deacon na Expo, lenže to by nedával taký rýchly gas, jedná sa o to, že ako uvažuje, no. A Deacon dáva Expo inak. Takže nebude komitovať ten proxy nič. Dáva proste Chronoboosty Oracle a bude to nejaký ten haras. Hej, haras, ktorý mu poslúžil na to, aby si dobre zabezpečil ekonomiku a prípadne možno aj na nejaké to F2 dal to, proto sem tam chodia, keď sa im podarí celkom slušný haras s Oraclami, tak o takej 8 minúte zvyknú dávať ďalší Nexus. A mne sa zdá, že Deacon presne vie, čo robí. Dáva forčku. Dobre. Oracle dáva na haras. Zatiaľ čo s ľavou probou, v ľavom hornom rohu má probu a to bude pravdepodobne hidden expa neskôr. A vidíme Oracle, že sa blíži Grangeovi, ale ten už tam má turetku automaticky a dokonca aj do naturálky dáva. Tam má aj mínu. Ja si myslím, že Rage ktorý pokladal ten proxy, keďže stále nevidel žiadny text s tým SCVčkom. Dvaja mariňáci, tá Oracle sa jednoznačne nezaplatila. A vyrába ďalšiu. Neviem, či tu je. To už by asi mal zrušiť, keďže už aj míny má Ragequit a F2. Možno, že to je fakt dobré, že bude si ich chcete len scoutovať, ale... Určite s tým už nič nespraví. Deacon by teraz rozhodne mal všetko tlačiť do ekonomiky. A popri tom samozrejme scoutovať, lebo zase naslepo to není veľmi múdre, to je jasné. No a Deaconovi sa dorábajú 3 warp gatey. Upgradeuje na attack damage. A už má photon cannon v maine. Asi očakáva minie alebo čo. Je to taký... Sice skora forčka to nie je nič divné, ale ten kanón doskoro. Oh, tá mína! Au! Ale aspoň zničil to SCVčko, čo stávalo command centru, to trošička z brzdy. No. Ale rozhodne to nebolo teda nejaké... Aspoň nejaká cena útoku. Za ten ohňostroj. Rage to hrá fakt pekne, on proste vždycky vie, jak sa má zakrabicovať. Tej naturálky zase to pekne dá. A však proste tie polohy, kde máte míny, sú veľmi pekné a všade dá, do každej ťažby dá jednu turetku a proste je postaraný o Oracle a 200 minerálov, čo to je nič pre terana. Rozhodne by mal pokračovať vyjani v tom techu, či v mechu. Keďže on je taký mech hráč, nemá asi moc rád bio. A minule sa sťažoval, že ten mech mu nejako nejde, ale myslím si, že sa zlepšil, už to celkom pohode hra. Aj to makro už má celkom slušné, ako sme videli v inej hre. A vidíme, že v podstate aj Rage troška zmenil tú taktiku, lebo nešiel drop s tými minami a Deacon šiel tie kanóny teraz. Ako do late hry mu to ako bude dobre proti tým Helionom, ale tak skoro mu ani tomu moc nepomôže, no. No a vidíme dve Stargatey na ceste od Deacona, takže to bude jednoznačne zase Voidre, ale tentokrát asi skoršie. A dáva trošie. Halucinovaná Phoenix ide scoutovať. No teraz už jednoznačne vie, že to je mech, že tam má dva tanky a druhú faktorku.
Ale tentokrát už hneď dává damage na protoský air decon, čo sa mi ľúbi. Keďže to je veľmi potrebná vec. To je super zmena, ale zasa zrozné pred decona je, že je v supply bloku a Rage mu skenol obidva stargety, takže presne vie, čo ho čaká. Ale ten skorý feedback, no to teda naozaj neviem, čo má v pláne. Možno, že by kariére. To by bolo dobré. To som dávno nevidel. Jako, pokiaľ nemá Raveny, alebo teda masu Vikingov, tak... Vieš, alebo Tory sú na to veľmi slabé. Kariére sa dajú vždy, pokiaľ máš nejakú... Pokiaľ máš zálohe, dostatok teda aj Templárov, že proste ich používaš len na feedbacky, dá sa ísť takto. R, proste carriere a tak, ale treba mať, tie aj Templáre sú proste nevyhnutné v late game. Minimálne na feedbacky. No a teraz vidíme, že Rage má dva starporty a dorába sa mu druhý reaktor, má si Vikingy. A má tretiu base, takisto aj Deacon. No a Deacon dáva presne, ako som hovoril, Ninja v ľavom hornom rohu, dáva štvrtú expu veľmi rýchlo. To znamená, že bude mať veľký plus. A Deacon má v podstate 3 stargety, lebo ešte aj naľavo v tom proxy stargete vyrába Fénixy. Fénixy pravdepodobne na Vikingy, lebo tak Banshee, myslím si, že uvidíme v tejto hre, aj keď bohe. Ale Fénixy sú dobré na Vikingy, celkom pekne ich to dokáže pokosiť, hlavne keď si dá ten upgrade. Aha, asi kvôli tomu ten skorý feedback, on pravdepodobne chce upgradenúť ten Pulse Crystal. Á, kariére. 7 range. Už sa chronobustujú kariére. Kariére, Voidray. No a Deacon teraz ide ale hore, teda Rage ide hore s Helionmi a ide tam skúsiť nejaký haras. Deacon tam aj nejak pekný vol. Ale tam hore, tam zabudol na obranu. No. Ale toto je vždycky taká cia, kde vždycky sa ľahko odkempovávajú tí ťažiči. Tuto treba proste vždy tam hore dávať kanón, lebo to... Už len kvôli tomu klifu jasné, že asi najskôr tam pôjde super sa pokúsiť dať ťažbu. A Deacon tam už dáva pylon, takže zrejme ho tam aj chce dať. Deacon 4 Fénixy posiela. Tie Fénixy zatiaľ budú slúžiť len na Vikingy, čo je dobré, keďže ich zatiaľ nemá veľa. Ale Rage má nejak super blok, chce dávať 3 domy naraz, ale toho trocha zbrzdí. Dáva turetky v tretej base. Druhé, poriadne sa zaturtulováva. O, Rage znova tam ničite probí, to je veľmi pekné. Ale nemal by si ukázať toho carriera v žiadnom prípade. To nebolo moc múdre. No, zatiaľ ho nevidel. A nebude to scoutne s tými Helionmi tu Ninja Expo. On ju scoutne? Asi jednoznačne, áno. Všetky prvý padnú a to je dosť nepríjemné. To je jeden expo scoutne. Myslím, že asi lepšie by bolo, keby tam urobil val na klik, ale to aj tak proste už by to videl a mohol by to dropnúť alebo čo. O! Ale no. Ale to no a zbadal toho kariére. To není dobré. To není dobré, jo. Teraz z dvoch starportov, z dvoch reaktorov len začne masiť Vikingy a bude dosť rýchlo po kariéroch. Ono teraz uvidíme určite situáciu, keď Rage badal kariéra a proste vie, že má veľa Vikingov a bude chcieť ísť rýchlo do pushu, lebo vie, že oponent proste toho veľa nemá. Proto sme hlavne veľkú nevýhodu v tom, že Terranovi stačí skenovať Stargate, aby videl, čo vyrába, pretože u Stargate sa dá vidieť, čo sa tam vyrába. Je si čiť kariéra alebo Voidray a to je dosť také nevýhodné. To by ani nebolo treba skalknúť, takže úplne. A Rage tam opäť zničil nejaké poroby v tej druhej XP. A Deacon v tej Ninja XP chce ťažiť aj naďalej. Má tam 3 kanóny, len teda má nechtiac daný zlý rally point. Vyrábania sa prop, 4 mu tam stoja len tak. To není dobré. No Deacon už hlavne stratil aj dosť veľa ťažby, už aj ten resource loss je dosť vysoký v porovnaní s Witchquidom. A Deacon dáva Templar, chajsi, že budú stormy. A to sa mi páči, pretože keď tie Vikingy dobre zostormuje, tak... To bude... Nebude mať s čím zničiť ten air. No jo, tých Vikingov ešte nemá nejak strašne veľa, aj keď no akorát došli ďalšie 4, tak nič.
Ale sa vyrábajú naplno z dvoch reaktorov, čo je masaker, to tam hnedí bude mať milión. Ono, Rage má 4 tory, ale tie Voidrede tie tory zničia tak rýchlosť, že... A to hlavne na Vikingy bude dobre na všetko, len bude musieť mať dobrý split, lebo keď troji začnú páliť tie raketky, tak to je veľmi nepríjemný splash damage. Fú, a Deacon si akurát všimol tých 7 neťažiacich prob v IDNXP. Dáva tam aj dve gatey do volu, ale není to Wolof, tuším, že tam chýba ešte pylon. A tentokrát si už aspoň robí poriadnu dev všade na každej expe, takže myslím, že už ďalšie proby sa nepodarí odkempiť. Mal by si trochu znižiť ťažbu v mine a presunúť niečo do hidden XP, lebo už celkom... A Deacon ide znova do Tempestov. On dáva ozaj akože... On chce diverznú armádu so Stormami, ale neviem, či to je zrovna najlepšie opäť ísť do toľkých techov. Ani nie to, ale myslím si, že pokiaľ... Tie Tempesty do toľkých Vikingov, to neviem. Ani nie to, ale myslím, že pokiaľ oponent nemá Air Massive jednotku, tak Tempest je úplne zbytočný. Má to nejakých 30-39 damage, ale aj tak to je síce dostrel, ale to... Len keby, že má takú kompozíciu, že teda má mnoho tankov a on ide Ground Army plus Tempest, ktorý bude obstreľovať tie tanky, ale v tomto prípade, čo ja viem, to není na veľké využitie. Oh, a teraz sa toto bojím, pretože Rage sa tam začal odcampovať v Expu. A zakopal sa tam, ja neviem, ale 13 min alebo koľko, a keď tam Deacon zautočí a neuvidíte mini včas, tak to tam všetko. Oh, pekné story, pekné. Ty prďo, tie mini, ak povičili tie interceptory, to je skill, než tie torby. No je to tie carrier, budú sa staré v rečky, ktoré povedne veľmi dobre vie, čo mám proti carrierom, a už to je. Ty prďo. A tie siloty na tých minách. Oh. Oh, tie stormy. Nebude zatiaľ... také zlé, ale nestačia. No ako pekne to defuje proti tým Vikingom. Zatiaľ to je celkom pekné. Donesol státe 4 Fénixy, ktoré majú plnú energiu. No tie budú dobre tankovať damage. Do Vikingov ale... by ich musieť fokusovať. Stále sa posúva ďalej a ďalej. Takže neviem, no. Posiela ďalšie posily. To nepredikované je teraz veľmi ťažké nájsť tú správnu pozíciu, keďže on sa tam dobre natlačil do klipu a nevie urobiť žiadny surround nič. Pekný storm, ale 3 vikingy, 4 vikingy už sme dostali. A s tými tempestami nakoniec není to až taká zlá bomba, lebo to tu obstreluje. To je. Keďže není žiadny priamy fight, tak to by ho bylo. To obstreľovanie sa vždy zvíde. O, to je vedaj, to tam pekne posiel. No tak Deacon to nakoniec ešte veľmi pekne dal, to som teda nečakal. Ako tie Tempesty sa zídu na to obstreľovanie na mnoho vecí určite, ale myslím, že to je tak najviac potreba, hlavne keď je ten Air Massive, že keď povedzme, že Terran switchuje do toho kompletného techu s batláčmi a tak. Deacon chronoboostuje v obidvoch troch Stargatech opäť Voidreje. No jo, má teraz celkom slušnú ekonomiku na to, aby to utiahol. V tamtej Ninja XP ťaží, obidva gasy. No a toto je veľmi vtipné. To je symbióza toto. To hej. Stargate vedľa orbitálky, nevadí. Medzi orbitálkami. Ako sa medzi tým dosť stihol za XP znova, ako... Či zase ma prekvapil. No ako náhle tam začnú ťažiť mule v tej 5. base, tak jednoznačne má navrh Rage Quit, ale aj keď ten income je už dobre dlho mnoho vyšší, no ale teraz je už enormný, vďaka tým mulám už 33 000. To už je veľmi zlé. Deacon dokonca nevidí na ľavo v rohu tú expu. On mu ide harsiť tú napravo. To je toto. Nie je až taká zlá voľba, keďže tam má o mnoho väčšiu ťažbu, aj tam má 5 mul, čiže keď mu to všetko zničí, tak to bude nechutné. No jasné. Oh, tak to už je iná mobilizácia toto. Do všetkých strán. Ale Deacon je tiež pekne za expeny. Už tiež si dáva piatu. Aj kanóny dozadu. No toto bude ešte veľmi dlhá hra si myslím. A Deacon má ale obrovskú banku. A chýba mu to makro, jak mal minulej hre. No. Chýba mu ďalšie faktorky. Lebo Starporty už má 3, to je pekné, ale celú hru má len 4 faktorky a nepridáva ďalšie. Ej no, to Rage Quit má ten bank.
No ako zaujímavá diverzita od Deacona, ale skôr by mal sa sústrediť na tie Voidre Tempesty, keď tak tie Voidre a Carriere tie Tempesty, keď tak len ako support jednotku, určite nie nejakú veľkú masu, lebo to je fakt len na to obstreľovanie, ktoré je teraz. Nedáva to žiadny taký veľký damage, a najmä kvôli tomu weapon speedu, ktorý má ešte horší než tank. Deacon má 2 na helmu, upgrade sa mu dorába, a má na 2 na vzduch. Na damage. Teda, ooo. Oh, a predsa len... To DPčko nebolo na hold position. Predsa len trochu slabé upgrady od Deacona. Ako je síce pravda, že Trantom má teraz strašne ľahké robiť 2 upgrady a má kompletne air aj mech vyupgradovaný. A proto si tam máš 5 upgradeov tierových. No to je pravda, no. Ale s takouto ekonomikou by bez problémov vedel všetko vyšvihnúť na 3-3. Rage to pek... Deacon to pekne netvol, zatiaľ čo harasí Inča. Paráda, paráda. Fú, tam upadne tý svičok. Více, myslím si, že... pre Rage to už není nejak moc veľká strata, keď máš 6000 mil, ale... ale... Aj. Keď by mu padla tá vitálka, tak to určite. Čo aj padla. Tu si mal rozhodne svihnúť. Ale Deacon už skoro prevýšil svoju zlosť. A není možné, Rage zbadal tú proxy Stargate konečne. Bioza skončila. Ďalšie ditička dal. No a Rage už má 3-3, takže má výhodu. Má to riadnu výhodu. Ja sa len... bojím toho Deaconovho Deathballu, lebo toto už... Toto Rage nevieme jak dá. To bude mať veľmi veľký, veľmi dobrý split, bude musieť mať s tými Vikingami. A taktiež... Doris. No? Ktorý síce má 4, ale myslím si, že to nebude stačiť, najmä keď sú tam tie stormy. O, a vidíme Mothership. Veľkú Mothershipku. A taktiež vidíme zmenu aj u Rage'a. Rage dáva, má 4. starport, 2 starporty má na, teda áno, na Tech Lab a dáva Raveny. A dá aj upgrady na ne, takže sa chystá na Point Defense zóny a Seeker misilky. A ja si myslím, že dovtedy on proste bude čakať, on dovtedy nebude chcieť utočiť. Mm-hmm. A Deacon bude rozhodne potrebovať viac High Templarov, tam mu ostáva nejak 8 supply, to rozhodne by som navarpoval ďalších 4 High Templarov, lebo predsa Stormy možno aj nebude potrebovať, ale ako skôr tie feedbacky, lebo keď on dá nejak Mass Raven, tak to bude musieť všetko feedbackovať. Aj tie Point Defense drony, keďže to zachytia Tempesta. To je podľa mňa úplná hlúposť. Ale jednoznačne teraz Deacon, keď má taký ten bang obrovský, tak by mal spraviť to, čo robí v každej hre. Proste krabicovať sa, dať tam 8 command centrov, planetárky, samé turety, keď má taký bang a... niečo proste. A Deacon by mal začať ťažiť gaz, lebo kúkam, že... No, on ťaží inak naplno, ale tie minerály, no, to... Má pripravených inak 7 Stargateov v maine, čo je fakt veľa. To je dobré, a... to je veľmi dobré. Uuu, ale toto nebolo dobré. Aj keď veľké škody teda neurobí, keďže tam už nič není, len samé budovy. Ale dá mu upgrade, dá mu forge a to je veľmi dobré. Toho znova zbrzdil tie upgrady. A keď no. By sa mu podaril dať aj ten Cybernetic score, tak to bude moc. Bude veľmi zle, keď mi zruší ten Cybernetic. Tam som bol veľké iná era upgrade. Tak to sa mu veľmi vyplatil. Aj keď veľa surovín stratil, ale to ten upgrade to urobilo, tam už 200 sekúnd už tam mal urobených na upgrade na level 3. Môže to robiť od znova. No a som zvedavý, čo bude robiť Deacon s tou Warprismou, kde ju má? Vyrábal Warprismu, tak kde? Mal by sa začať hlavne stiahovať na ďalšej XP, lebo už v tretej doťaži je a... No, aha, si to už harasí. Na šestu. Uh-huh. No, tie DTčka sú skvelá voľba. A Deacon medzi tým posiela 3 proby. Rageovi do mainu. Už potrebuje limit aj on. A tých Vikingov tam má nechutne veľa. No ale bude tu jednoznačne rozhodovať tam o tom mikro. To je jasné. Lebo má nejak 8 High Templárov
a s plnou energiou to bude Storm Multi better. No to hlavne od Rage'a bude záležať na mikro, lebo on keď nejako nebude dobre splitovať a backovať pred tými Stormami, tak tomu spadne všetko jak muchy. A potom okrem tých Vikingov nemá v podstate nič, čo by zničilo ten R. Má síce ešte 4 Raveny, ale tie môžu byť tiež ľahko odfeedbackované, keďže už majú viac energie než životov, tak skapú na jeden feedback. No a tu už máme 3 hero proby, ktoré zabíjajú extra supply people a dali tam pylo. To je pomsta za tie helvety. Reči tam hodil nulu na opravenie. Ale zbadal s tými probami Raveny, čo mu dosť pomôže. Jo. No, už máme 8. S tými feedbackmi to bude dosť záležať na tom, či Rage dá najprv point defense runy, pôjde dopredu, či dá ďalšie point defense runy dopredu, alebo no či proste bude chcieť dať príjemný fight. Deacon si práve za sebe vraždí mothershipku, to bolo ako veľmi zaujímavé. O, to som si nestiel všimnúť. To akože kvôli limitu, alebo neviem. A uznova je to dosť možné. DTčka rozhodne idú znova. To som nepovedal. Náraz, doľava, do rohu. A toto... To je veľmi pekné pre Deaconom. Ale Rage sa konečne hýbe s armádou a uvidíme nejaký ten fight. Banky sú ohromné, 11 000, 5 000, 6 000, 3 000. Ale nie, že takto za Deacon zautočíš, že proste to nám pošle zložku. Alebo teda, že nebude pripravený jak predošlej hre. No vidíme aj toho Rage'a, tiež vidíme si veľmi asi také. Tak pekné feedbacky, ale také, že tu Seeker misilky a tie to tam kompletne rozhodnú. Seeker misilky bude vypore. Stále tam prežili tie Vikingy a už Storm vidí Deacon sa prosím príliš zdesilo vrhol do toho boja, mal to tak naťahovať trošku a najprv si odchytí tie Raveny, lebo to fakt je zo pár Seeker misilek a hociaký ja to zničí, hocičo proste. Ako sme videli teraz. No to je už hlavne tie Vikingy všetky prežili. Mal ešte jeden pár Stormy. Mal sa pokúsiť nejak dať. Tie Deacon má perfektný bang. Samozrejme, že hra ešte nekončí. Jasne, Deacon má perfektný bang a nemení to ešte skončiť, keďže ešte kým tam Dragequid zničí tie XP, tak môže ešte navýrábať kľudne aj podľa mňa aj limitovú armádu. No škoda, že nemá viac Wargate, že by šupol tam ale 30 zlotov naraz. Každopádne už teraz má 7 Voidrev spravených na jeden krát, ďalších 7 bude za chvíľu. Teraz by sa šikli nejaké Immortále, keby teraz takých 10 Immortál vytiahol, tak celá tá armáda bola useless, čo mu zostal Ragequitovi. Ono, Ragequit, on už má iba jednu ťažbu v podstate, len má teda bank. No, čiže ak by to Deacon stále nejak defoval s tými jeho ťažbami, tak kľudne ešte môže vyhrať. No Deacon tiež teraz bohovi ak neťaží, ani v tej 6. XP. Túto. Aj keď v tretej base mu tu už doťažili proby aj gas, takže aspoň tie by si tam mal poslať a znovu začať vyrábať, lebo veľmi slabú ťažbu má, pritom má ešte dve ťažby vlastne. Ale Deacon práve utočí a má tam pop v Archonu a to je veľmi dobrá kombinácia na Vikingy a Tory. A tak Vikingy išli dole a Voidre to tam ničia tie Tory. To parádne toto. Veľmi krásny transition, výkonalý fight. Tie Vikingy fakt nevedeli, čo majú robiť, či lahnúť v zemi, alebo ísť do vzduchu a ničiť Voidre. No, teraz tie Voidre tam to zbytočne stresa, teraz by s nimi nemal fightovať. No, Deacon má bank na nule. Vieš to, Rage 10 000 minerálov, 4 000 gasu, ale má jednu ťažbu iba. Neviem, toto stále to pre ňu vypadá blbo. A keby si poriadne saturoval tie dve bázy hlavo hore, tak by to ešte bolo dobre, celkom slušný, kam by mal rozhodne väčší než Ragequid, aj keď Ragequid má takú banku, jakú som už dávno nevidel. Voidre už majú štíty 3, damage 3, no plating majú na nule, to je troška škoda. No tak teraz už je neskôr, už teraz sa mu moc nebude dariť tie upgrady robiť, keďže má na nule bank, nemá žiadne roviny na to. To v priebehu hry mal dať robiť kľudne všetko, kľudne by to uživil podľa mňa. A Deacon ide dať si robiť novú expu tam hore, pri tých kanonoch čo tam má. No ale by mohol začať robiť nejaké tie proby, lebo veľa ich nemá. Zmejnú si nejakých 4-5 prob posiela na ťažbu. Rage to hneď zbadal.
Výkon robí chyby hlavne v tom rozhodovacom procese, že nevie, kedy má zautočiť. Aj tam, jak sme videli, jak Deacon rozprašil tú armádu, tak myslím si, keď by ho možno nezabil, ale mali spriamo do miny a pokúsiť sa ho zničiť, možno, že by uspel. Keby, myslím, že keby tam posielal warpy nejaké, tak by to už aj vyhral. Lebo ten Rečkvit nestihol až tak rýchlo obnoviť tú armádu, ešte tam mali nejaké dva tory s pár herblatmi. Zatiaľ, čo Deacon má stále archony a pár voidov. Takže aspoň ale skúsiť to mal rozhodne. To určite. A Deacon teraz opäť pekne hrá si s tými detičkami, tie istrička tam padajú. Rage má zabudnutých 8, 15 alebo koľko je istričok v tej druhej expe jeho, čo je dosť veľa supplyu. To by si mal dať buď zabiť, alebo ísť dať niekam ťažiť. Tak rozhodne ťažiť, než zabiť, lebo dáva ďalšiu expu. Tak teraz, keď má už len jednu ťažbu, tak hej no. A väčšinou teda nemajú tak veľa STVčok, že si ich už potom dávajú zabíjať. Kvôli limitu. A teraz uvidíme ten fight, už sú tam pojde fanzrony. A Seeker myslky teraz niekomu musí rýchlo zareagovať. Žiadny split, nič. No, toto je proste fail. O, nekrešilo mi sa to. To je, ale to v tej Seekerky to bolo moc, to musí si dávať na toto týkom pozor, musí sledovať pozíciu tej teránskej armády neustále, lebo stačí chvíľka nepozornosti a tak toto dopadne. Tam strátil veľa Voidrey, pekný storm. A tam strátil fakt veľa Voidrey, to teraz tie tory neviem, jak zničí. Tie archony sú plné, ako v poriadku, ale to už mám dobré stormy. Pekný storm! Ešte, super, super. Ty by ešte tak jeden sa našiel na tie Vikingy na dokončenie. Teraz mu nezostali tie Voidreje na tie tory, inak by to opäť vyhral ten fight. Keby tie 3 Voidreje backhaul, tak by on opäť ten fight vyhral. Dajme tomu, že ja neviem, že by mu zostalo to malinko, ale vyhral by ho. To proste dvakrát po sebe tá istá chyba, nedával si pozor na armádu a Seekerky mu tam vleteli jak nič. No síce v tom prvom boji nie, ale myslím si, že tam sa mal rozhodne otočiť o 180 stupňov, keď uvidel nejakých tých 10 Seeker, to by stihol zdrhnúť a proste hľadať tie revony, feedbackovať to a čakať nie, určite nie takto priamo sa dojde do boja, rozhodne by sa dlho. A Deacon ešte stále harasí tam vľavo, zase tam není žiadne expozit, žiadne SCVčka, ale už mu z tej mainy mu toho veľa nevychádza, no. Uvidíme. To už nie, to už len nejaké dorky posiela, to nemá s čím dať tie tory, to by musel vytiahnuť minimálne 6-7 immortálov plus nejaké ground army. No, má na muse. Kuda no? S ktorými bude opravovať. Deacon dosť často prehráva na PvT v takýchto late game hrách, že proste buď nejaké nesprávne rozhodnutie, nejaká chyba, ktorá zásadne otočí hru. No tie stormy, a tam padne, GG. Veľmi pekná hra. Bola zaujímavá rozhodne, až vysiel 40 minút, to je pekné.